Dobrý večer, nebo spíš podvečer, letní, krásný, teplý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase paní doktorka Soňa Peková. Já vás tady vítám, přeji krásný dobrý večer, paní Peková. Pane Kapale, moc krát děkuji za pozvání, to je jako vždy báječné a já už jsem prostě nějaká pečená vařená ve vašem pořadu, ale je to pro mě vždycky velká čest a doufám vždy, když vlastně tuto relaci jako připravujeme, prostě na ní chystáme, byť dneska to máme úplně, budeme vlastně to tvořit za pochodu, jak jsme se domluvili, tak já vždy doufám, že se to bude i posluchačům líbit a děkuji moc, že projevují přízeň nám oběma a jsem moc ráda, že jsem tady. Děkuji a všechny moc zdravím. Já jsem taky moc rád, že vás zase slyším tady u nás v rádiu. Ano, dneska ten pořad bude trochu jiný, než byly ty dřívější, protože už nemá smysl se bavit o covidu, jehož jste byla hlavní protagonistkou, tedy myslím toho, že jste zveřejňovala pravdu o tom. Dneska se budeme bavit o jiné záležitosti, která mě osobně, paní doktorko, taky velmi trápí. A to je stav české společnosti a lidí, jak se chovají nejenom spolu navzájem, ale vůbec, jak se ta společnost, a teďka řeknu to ošklivé slovo, amerikanizuje, to znamená atomizuje. Každý si hraje na vlastní písečku, nadává na všechny a na všechno, to se potom, v podstatě se to projevuje i tím, že není možnost ty opoziční strany, ti lidé s těmi správnými názory, aby se spojili. Protože tam převládá egoismus, převládá tam materialismus, převládá tam sobeckost a chybí jakási pokora. Já jsem kdysi četl takové pojednání od Niccolo Machiavelliho a jmenoval se to Vladař a on tam jednu větu napsal, paní doktorko, že politik by měl být pokorný, což on sám přiznával, neuměl. A já si myslím, že ta pokora by měla být i mezi lidmi, kteří do té politiky se snaží mluvit. A protože politika zasahuje do našich životů naprosto ve všem, od bydlení přes dopravu, potraviny, naprosto ve všem, takže já se domnívám, že ta pokora, slušnost a lidskost tady u nás chybí. A ptám se vás, proč tomu tak je? A jak, co s tím dělat? No, pane Kapele, děkuji za skvělý úvod a já myslím, že skutečně je nejvyšší čas otočit plachty a přestat se tady bavit o covidu a vlastně komentovat situaci, která ve společnosti vlastně teď bují a akcentuje se, protože já hluboce věřím, já jsem o tom vlastně přesvědčená, že záchrana pro toto existuje. Já bych si dovolila na začátku možná zmínit dvě takové věci, které použiju jako odrazový můstek k tomu, abyste porozuměli, i když si myslím, že všichni to už jako vnímají zcela jasně, že žijeme ve světě falše, klamů, přetvářky a překrucování. A já bych si dovolila tady dva příklady uvést z mého konkrétního okolí, protože to jsem nikde nečetla, že bych hodnotila nějakou čtenou zprávu. To je prostě to, co jsem zažila. Jedna ta věc je, jedna moje velice blízká osoba, já ji budu říkat Světlana, ona se Světlana nemenuje, ale je z Ukrajiny, žije tady vlastně v Česku mnoho let a živí se tady poctivou prací a skutečně opravdu jako je, to je ten neuvěřitelně pilnej, prostě pracovitý člověk, protože na té Ukrajině, v té krásné zemi, o kterou se tak strašně zajímá ta západní Evropa a Amerika, tak prostě léta letoucí se dle jejich slov, které teda považuji za pravdě, protože ji mnoho let už znám, tak se tam uživit nedá. No a ona tady pracuje a tak se tady i zaláskovala. No a tam na Ukrajině vlastně měla děti, kterým teď je nějak 11 a 12 a současně to je v té oblasti kolem toho Mariupolu a tak.
No a když tam začaly vlastně ty burácivé akce, tam vlastně před 2 lety, no tak já jsem říkala i s manželem, no Světlanko, prosím tě, tak ty děti sem určitě přiveď, jako to přeci není možné, jako podívej, co tam v těch novinách, jako. A ona říká, ale to je v pohodě, oni jsou tam u rodičů prostě na Dírevně a tam nic se neděje, tam je to úplně v klidu. A od toho 24.2.2021 ani jednou se nestalo, že by ty děti přijeli sem se vlastně schovat do klidu. Takže zpráva pro mě je, pozor, je tady asi nějaká ambiguitní informace z médií. Teď se tady dovíme před několika dny, že jakási reportérka, čo to je, asi ani nehodlám pamatovat jejich jména, tak bezelstně komentovala svoji cestu na Ukrajinu a říkala, jak je to tam krásné a přeplněné vlaky a rodiny s dětmi jezdí na dovolenou na prázdniny a McDonaldy fungují a tak. Na Češi teda smazali facebookový profil. Takže potom jsem, teda před pár dny, to bylo někdy 20. května, jsem byla na akci pro, protože mě pozvali a já prostě, já jim fandím, takže jsem tam byla. A to, co vám chci říct, bylo velice pozoruhodné, protože byl tam takový panáček z Reflexu, já zase si nechci ani pamatovat jeho jméno, ani jsem ho nikdy neznala. A ten blokoval online tu situaci v tom sále. A kdybych tam neseděla, tak bych se třeba myslela, že to může být pravda, ale on kromě toho, že zesměšňoval vlastně všechny ty lidi, které tam viděl, přičemž jako naprosto většina z nich má minimálně vzdělání násobně vyšší, než má on a prostě i jaksi společenskou prestiž násobně vyšší, než má on, tak mimořádně zesměšňoval, což dobře, tak to tím to patří, provokoval tam. V podstatě to vypadalo, že si koleduje to, že dostane jako do ciferníku, ale lidé byli úplně v klidu a vůbec nic prostě jenom potom jako vykázali, ať jde, ať tam prostě, když tam nechce být, ať jde prostě pryč. Podhodnotil zase počet lidí v sále, že se tam něco prostě o Rusku prostě říkalo, o Rusku se tam neříkalo vůbec nic. Takže kdybych nebyla na místě, tak bych si mohla myslet, že to, co tady ten panáček vykládá, by byl zajímavý a vydělal si svoje peníze, takže třeba může být na tom nějaká část pravdy. Nebyla. Takže chci tady jenom říct, že vlastně to, co člověk čte v mainstreamu, a to jste zcela jistě už porozuměli, tak je z naprosté většiny vyfabulováno. Je to prostě lež, je to prostě všechno připraveno na zakázku těch mediálních domů, které teda někomu patří. Rozhodně to nejsou žádná nezávislá média, tady ten mainstream. Je to všechno na zakázku a dokonce jsou ještě vlastně, jejich zakázka je evidentně v tom smyslu, že mají ještě budit negativní emoce mezi lidma. Takže ne dost, že tady byly nějaké, že to tady byla prostě hromada neštěstí ohledně toho covidu a tak, ale i když ten covid skončil, tak začala Ukrajina, hromada neštěstí kolem Ukrajiny. Zase zmíním moji velice blízkou osobu Světlanku, která se nikdy neprojevila tak, že by to bylo tak dramatické, jak média to projevovala a děti pořád prostě jsou tam. No a takže toto se vlastně děje a ta média neustále štengrují, no prostě akumulují ty negativní emoce ve společnosti a toto je vlastně jejich hlavní úkol. A když skončí tady Ukrajina, tak začne tady jakási vymyšlená teplotní globální krize, nebo co si tak, jako může tam být prostě nějaké, jako má to, může mít nějakou podstatu, jaké, prostě nějaká změna klimatu, ale jsou to evidentně nějaké sezónní věci, které se prostě objevují v jakýchsi cyklech a není potřeba si to až tak hrotit. Takže oni neustále si vymýšlejí nějaké věci, aby vás drželi v negativních emocích. A já se domnívám, že toto je ten hlavní úkol těch médií, aby vás drželi v negativních emocích, abyste se neustále rozčilovali nad nějakou politikou, kterou nemůžete nijak posoudit, protože to, co vám podstrkávají média, a dokonce si myslím, že i některá takzvaně alternativní média vám podsouvají věci, které prostě někdo chce, abyste si četli a abyste se pořád jako kdyby zaciklovávali v tom neštěstí, v těch negativních emocích, které vlastně potom naplňují ten váš život a potom se stáváte vlastně velice ovladatelnými jedinci. Takže toto se jako teď děje a myslím si, že je vlastně, člověk si to musí jenom uvědomit úplně na placato, že
Naschvál ta média způsobují, aby v té společnosti nezavládla harmonie, klid a mír. Naschvál prostě neustále akcentují všechno špatné i ve zprávách. To je vlastně nedovítek a nic hezkého. Když někdo by chtěl mluvit o něčem hezkém, no tak hned je nějaký tady nasládlej církevník, nebo prostě já nevím, jako onálepkují ho jako neuvěřitelnými slovy a chtějí jenom, aby všichni neustále se živili tím, kdo kde zemřel, prostě kde jaké tornádo, kde jaká záplava, prostě kolik zase kazetových min a já nevím co. A to, co je nutné, je, domnívám se, prostě vypnout ČT, vypnout Novu, vypnout prostě televizi, vůbec to nesledovat, maximálně jenom rychle prolítnout nějaký takový ty jako názvy, titulky těch mainstreamových článků a držet jako kdyby jenom sledovat ten vektor, tu trajektorii, abyste věděli, že jestli už to na té Ukrajině skončilo či ne, ale nesledovat žádné detaily toho procesu, protože za prvé nejste tam a neumíte posoudit, zdali to je vymyšlené nebo skutečné. Za druhé, podsouvají vám to, co chtějí, abyste si četli. A to tak bylo od jak živa. Já jsem to tak cítila vždycky, proto jsem v podstatě před covidem vůbec nečetla ani noviny. Mně přišlo, že nebudu si číst to, co mě někdo tady tlačí pod nos. A oni to dělají pořád a ještě vlastně to zintenzivňují. A to, co je hrozně důležité, pořád se snaží tu společnost držet v naprosté disharmonii. A to potom i staví lidi proti sobě, protože lidé se rozhodují na základě těchto pseudoinformací nebo kolikrát úplně vylhaných lží a stavějí se jeden proti druhému, přičemž vůbec to nemá podstatu ten problém a prostě řeší nějaké imaginární problémy, které jim podsouvají ta média. Takže média to je prostě strašidelný zaprodanec, to je prostě úplně jako, to je díra veškerého hnusu, tady ten mainstream a je potřeba, aby se člověk vlastně, aby mohl žít a aby prostě se mohl nadechnout a vidět za ten horizont a prostě uvažovat opět racionálně, tak se musí od toho to oprostit. Nesmí to neustále číst, i když ho to jako láká. Co zase podívám se, prostě člověk má takové tendence jako dívat se na ty negativní věci, nějak, já nevím, to je nějaká uchylnost prostě lidská, ale prostě je potřeba normálně jako si i násilím tu vůli, jako kdyby zlomit a říct, nebudu se na to dívat, nebudu to číst a prostě vezmu si nějakou knížku ze své knihovny, kde o něj vím, že to byla dobrá knížka a vždycky to bylo to prostě krásné, krásný jazyk, příběh byl zajímavý a podobně. Prostě věnovat se věcem, které vás povzbudí a povznesou a nikoli, které vás budou ubíjet. A je to zatím je prostě dle mého jako jedna velká a vlastně hrozivá věc, proč se snaží neustále vlády a média držet lidi v tom negativismu, ve strachu, v obavách. Domnívám se, že zatím jako jedna hrozivá věc, která souvisí se spirituální válkou, která prostě tady běží, já si to nemůžu nějak jinak vysvětlit, ale to, abyste nekrmili ten negativní, ten prostě ten takzvaný egregor, se tomu říká, prostě to je ta koncentrace té negativní energie, která to bohužel všechno živí, tak jediný způsob je odpoutat se a nečíst to, nevěnovat se tomu. Když prostě přijdete někam a někdo se snaží začít nějakou debatu o nějakých politických věcech, prostě nevěnovat se tomu, protože nemůžete skutečně objektivně znát ty detaily, to se k vám nikdy nedostane. Ty jednání se vedou za zavřenýma dveřma. Prostě nedostanou se k vám ty informace, leda, že to odnikať uniklo a i všechny tady ty tajné služby a podobně, tak prostě neustále unikají nějaké informace, že Putin zemřel, tamten zemřel, nikdo nezemřel a podobně. Prostě nemůžete se v tom vlastně nijak orientovat. To je všechno, to je normálně informační válka jako hrom, kterou vás oni zásobují a vy si myslíte, že do toho nějak proniknete. Prostě neproniknete. Ta cesta z toho je nesledovat to, nebo jenom tu trajektorii, prostě abyste viděli, jestli už se něco dokončilo nebo nedokončilo, ne ty detaily. A to, co je vlastně úplně hrozně nutné, odpoutat se od tady těch negativních myšlenek a vlastně ze začátku to budete muset úplně silou lámat, abyste si vzpomněli, ne že bože, zase prší, ježiš, to je hnus, ale si řeknete, to je ale krása, jak prší na té zahrádce, jak prostě podívat, ta tráva byla tak vyschlá a zase bude hezká. Prostě každá ta situace, na kterou otočíte svůj zrak a svoji pozornost, může být vysvětlena tak a nebo onak. Takže snažte se teď i to, jako námahu do toho budete muset vložit a sílu do toho budete muset vložit svého vlastního já, abyste vnímali to hezčí. A bohužel v této
válce informací, které to nejsou informace, ale lži, překrucování, dezinformace, prostě polopravdy, což kolikrát je horší než lež, tak to, co musíte zapnout, je vaše intuice. A to je vlastně vlastnost, kterou taky všichni tady ti takzvaní arbitři, jak to má všechno být a ten mainstream, se z toho vysmívají, ale to je prostě vlastnost, kterou mají lidé, nemá to nikdo jiný, mají to lidé a je to vlastnost, která vám prostě řekne, no čuchám tam nějakou lotrovinu, anebo pojď, půjdem tudy. Prostě ta intuice je strašně důležitá a to vám bude říkat, jestli to je možné či nemožné, to, co vám třeba i v těch médiích představují. Takže intuitivně budete třeba inklinovat k něčemu, protože za ta léta, co jste na světě, jste zjistili, že z té strany vždycky vál dobrý vítr. Takže těžko vás někdo zlomí na jinou stranu, když budete používat prostě tu svoji intuici, ani ne ten mozek tolik, intuici, jaký máte z věcí pocit. A podle mého to je cesta z tohohle ven. Pozitivní myšlení, ať to zní prostě jako kliše, ale není to kliše, a zapnout intuici. Jako co vám říká ten váš vnitřní hlas o tom, na co se díváte, co vám podsouvají, co vám říkají? Já bych to trošičku ještě doplnil. A on ten mozek je, to víte líp než já, úžasná záležitost. Je to úžasný výmysl, úžasný orgán. A my staří jsme byli ve školách učeni, abychom uměli ten mozek používat analyticky. Teď nemyslím vědecky, ale myslím si tak úplně normálně lidsky, říci tady ta věc pro a proti, stavět si to proti sobě. Proto jsme v tom minulém režimu, většina nás se naučila číst mezi řádky. Protože i ti novináři, kteří byli tehdy poplatní, stejně jako jsou tito poplatní, tak tu a tam jim unikne věc, kterou ti lidé, kteří nemají takhle vycvičený mozek a už ze školy to tak nemají vycvičené, tak to nepochopí a přejdou to, neuvědomí si to. Ti lidé, kteří na tom vyrostli, kteří to od mládí museli takhle analyzovat si, tak to poznají. Takže tam vidíme, že takové střípky, které by nám měly ukazovat tu správnou cestu. To je jedna věc. A druhá věc. Vy jste tady zmínila, paní doktorko, o tom, že i alternativa mnohdy káže bludy. Já mám jednoho velmi dobrého známého, který pracoval v těchto tajných službách a už teda nepracuje, ale ten říká, že i v současné době, stejně jako v minulém režimu, je až 30% alternativců nasazených uměle druhou stranou. Ano, ano. Ano, to se říká a já bych tomu docela věřila a vlastně věřím tomu čím dál, nebo já už vlastně jakože o tom nepochybuji, nevím, jestli to číslo je 30, 40 nebo 70, ale já vlastně od začátku, jak jsem začala, mě prostě zaujal ten stav toho covidismu, který najednou nastal, protože já jsem předtím žila v takové své laboratorní bublině a nevnímala jsem nic jiného než svoje zkumavky a prostě tady svoje polymerázy a DNA. A najednou vlastně jsem se octla tváří v tvář jako ohromné záplavě lží, překrucování a zatajování skutečností. A protože se to týkalo mého oboru, tak jsem to dokázala vlastně posoudit. A byla to pro mě taková úplně jako, že ledová sprcha. Jsem říkala, pane bože, co to je? No a potom časem, jako samozřejmě z začátku jsem měla strašně moc práce s tím testováním a to bylo úplně jako úmorné. No ale potom, ale to byl aspoň takový čas, když člověk vypetuje, to je taková práce jako... My v laboratoři vlastně máme hodně čas na takovou introverci a takovou skoro meditaci nad tou prací, že pipetuju a prostě tak si sama přemýšlím. S nikým se nebavím, protože když mluvím, tak bych se mohla splést. Takže přemýšlím si. No a vlastně v tomto období takové jako strašně intenzivní pracovní zátěže jsem jako to žvejkala zprava zleva pořád. Jako co to je, co to má znamenat? Prostě to smrdilo to rybou jako hrom. No a tak jsem potom začala vlastně číst věci, které jsem předtím nečetla, literaturu, kterou jsem předtím nečetla a zavedlo mě to na spoustu jako různých alternativních stran webů, kde jsem jako nabírala informace a potřebovala si doplnit hromadu jakože i recentních informací, už jsem nevěděla pomalu, kdo je prezidentem ČR a tak, že to je přeženo. No a tak jsem zjistila, jak jsem to neustále prostě sledovala i to zahraničí, že když to byla taková to období, jakože
pořád prostě ten covid a vakcína, že ty nebezpečný a tak. A mluvilo se hodně moc o tom, no tak to se všude objevovalo, to se všude objevovalo. A jakmile prostě se začaly některá alternativní média trošičku vyhraňovat a přestali mluvit tolik o té negativitě a začali trošku to světlo tam přinášet, že lidi tak jako pojďte, toto je ten způsob, jak se z toho vytáhnout. Oprostěte se od té negativity, protože to krmí ten negativní egregor, který krmí celou tady celý tento prostě hrůzostrašný problém, ve kterém my pořád visíme, tak najednou tato média přestala být ta preferována. Nepřeposílali se nebo nepřepoustovávali se jejich příspěvky. A tak jsem si jakože uvědomila, že je velice pozoruhodné, že když někdo začne mluvit o věcech, které nejsou temný, válečný, krvavý, já nevím prostě jaký, tak v podstatě ta média i ta alternativní jako přestávají mít o to zájem. A to mě utvrdilo, vlastně vždycky mě jako v tom, jak to asi je, utvrdí nebo mě to jakože navede jako nepatřičné chování. Jako proč najednou někomu vadí, když se mluví o hezkých věcech? No proto, že skutečně, jak říkáte, pane Kapale, prostě alternativní média jsou infiltrována a řada těch alternativních médií je využívána nadále k tomu, aby se jenom držela ta negativní nálada nebo ta negativní temná, prostě špatná energie mezi lidma. To, že nejsou lidi schopni prostě dosáhnout vnitřní harmonie, která by jim umožnila, aby v klidu pracovali, aby se nehádali, aby nebyli neustále vystresovaní, aby se prostě dobře vyspali, aby neměli žaludeční vředy, aby neměli prostě všechny autoimunitní choroby prostě tady z toho stresu, který vlastně je indukován uměle, no tak toto je vlastně, já ani ne, že nevím, nebo možná je to tak, prostě já jsem přesvědčená o tom, jako jsem byla přesvědčená o tom, že covid je z laboratoře, protože měl genetické znaky, které prostě nemůžou vzniknout v přírodě, tak to, co se děje teď, jsem přesvědčená o tom, že cílem vlastně mainstreamu a i těch vlastně nabouraných alternativních médií je udržovat pořád špatnou náladu ve společnosti a tu depresi, to zoufalství, prostě čím víc to bude, tak tím je to lepší. A my jsme se s panem Kapalem dneska trošku domluvili, že bychom tady udělali takový malinko exkurs jako pan Kapal jako agnostik. A já sice jsem nebyla nikdy, prostě já jsem byla jako úplně černá ovce církve křesťanské katolické, byť mám i běžmování, což mě mělo posílit v té církvi, ale to jsem udělala, protože rodina chtěla, ale jako já jsem prostě nenašla k tomu cestu. A pořád jsem nenašla cestu k církvi svaté katolické a považuji dokonce za nesvatou kvůli papeži, který prostě podle mýho není na té straně, na které původně by ho člověk čekal, to znamená na té straně světla, ale na té straně temné. Tak toto mě jako by přivedlo k tomu, že možná bychom mohli už začít konečně mluvit o tom, bez ohledu na to, že tady nějaký reportér z Reflexu si od nás bude utírat pusu, že prostě začneme skutečně mluvit o tom, proč všichni chtějí, aby v té společnosti vládla beznaděj, smutek, neštěstí, strach o to, že prostě přijdu o dům, strach o to, protože mi zvednou daně, strach o to, že přijdu, já nevím, o práci, protože tady je hrozný nával tady různých migrantů ze zahraničí, kteří budou pracovat za minimální mzdu, takže vlastně ten, kdo chce pracovat za normální peníze, půjde na dlažbu, protože ho nahradí ten, kdo pracuje za minimální mzdu. Proč tady jsou neustále zprávy o tom, že se tady prostě infiltruje hromada těch takzvaných běženců, těch takzvaných dětí, ale to jsou všechno prostě mladí muži, nožema ozbrojení velice často. A prostě proč to násilí ve společnosti, proč v té Francii prostě se pálí v ulicích zase auta, kdo to tam dělá, to většina jich jako nemá francouzský obličej. Takže proč toto je jako kdyby cílem jak médií, tak vlády, proč ta vláda tak šlape po lidech, proč ta vláda jde proti ním tak hrozně, proč vlastně slouží těm svým páníčkům a nebojí se, a bojí se hněvu svých páníčků a nebojí se hněvu lidí. Klidně vymění prostě, já nevím, jaký pobyt ve vězení za to, aby nerozčilil svého páníčka. Co zatím, proč to tak je, proč? Já se vlastně pořád ptám, proč? Jako celý svůj život se ptám, proč? Já mám ten vědecký přístup jako ke světu. Tak moje odpověď na toto je ta, že tady proti sobě stojí, a já to vlastně jenom pojmenuji, všichni to vnímáte, proti sobě tady stojí dvě strany. Jedna strana je anglosaská, druhá strana je slovanská. Toto je prostě majoritní problém. Ta anglosaská strana bohužel je jako kdyby
Pravděpodobně i nějakými genetickými variantami, které ale prostě, i když se sekvenovaly tisíce a tisíce genomů, tak nikdo nedokázal ukázat prstem, kde je ten rozdíl mezi tím anglosasem a tím slovanem, protože chování anglosasa a slovana je výrazně odlišné. Anglosas je soustředěný na sebe, to je čistý egocentrista, čistý materialista, když nemáš peníze, nejsi nic, prostě to je vlastně společnost, která v podstatě má jako hrozně nízké vibrace, nebo jak to nazvat. A potom je tady společnost prostě slovanská, která je velkorysá, odpustí. To bylo i po válce, prostě i ti, co zůstali z Němců, co zůstali třeba po válce v Rusku, no tak s nima nic špatného se nestalo, oni se normálně usídlili, začali tam žít, založili si tam rodiny, pracovali tam prostě, čo bolo, bolo a hotovo. Takže prostě velkorysost, odpustit, takový ty prostě ta pohostinnost, jako host do domu, bůh do domu, no to jako v anglosaské krajině nenajdete, prostě to jako jsme skutečně odlišní. A ta spirituální válka, která se tady vede, je válka vlastně toho anglosaského principu a toho slovanského principu. A teď bychom se měli možná odvážit se dopátrat, co je ještě příčinou tady toho, kdo zatím vlastně je. A to se musíme dostat do prostě hluboké prehistorie, musíme jít vlastně do církevních textů, musíme jít do spirituálních textů, musíme vlastně si nastudovat hromadu literatury, aby jsme porozuměli, že výrazy jako tady nějakcí drakoreptilové a podobně, které tyto výrazy, to bylo prostě zprofanováno úplně, už si na to ukazuje každý prstem, že co to je, jaký drakoreptil a prostě a je to v komiksech a tak. Ale pozor, jako všechny věci, které se takhle kdy dostaly na veřejnost a byly nějakým způsobem zprofanovány, tak to jenom proto, aby získali v vašich myslích konotace, že to je prostě blábol, výmysl, že to není pravda. Nelze vyloučit, že na tom kus pravdy je a že jsou tady prostě genety a to, že drakoreptil si představí nějakou ještěrku nebo podobně, prostě jsou to genomicky oddělené skupiny, které mají úplně jiný projev chování a ten projev chování je nekompatibilní. Prostě ta anglosaská strana, která by člověk jako nazval tady tím pojmem na D, tak má prostě projevy, které jsou vlastně nízké. To je, já nevím, když někdo zemře, tak kašleme na něj. Na východě, když někdo zemře, no tak všichni se prostě shromáždí, věnují se tomu a podobně. Jako úplně je to vlastně jako, že hrozně moc odlišné. A ten, kdo strávil nějakou dobu na té straně, tak ten rozdíl hrozně moc vidí. Takže toto je vlastně ten problém, ta dobromyslnost toho východu a ten egocentrismus, jako kdyby to té anglosaské strany, která za sebou má asi prostě, jedna i druhá strana má za sebou entity, které, teď vám to může znít jako pohádka, ale vlastně já jsem teď poslední 2 roky přečetla prostě stovky a stovky knih na tohleto téma a s různými jako obměnami a drobnými variacemi to všechno vede k jedné pointě, že jsou tady prostě prehistoricky nějaké dvě populace, geneticky odlišné populace jedinců, nebo jak nazvat, entit, které prostě mají úplně jiné projevy. Ty my pozorujeme. A toto je prostě ta válka, kterou i tady teďkom vidíme, ten západ proti tomu Rusku neustále, prostě provokace jedna za druhou, to je vlastně neustále do kolečka a to, co potřebuje ta, jako kdyby ta temná entita, která živí tu, bohužel to tak jako je, no to tak, tu anglosaskou stranu, tak potřebuje tu energii toho, té bolesti, utrpení, strachu, toho, prostě to je pocitu beznaděje, prostě strachu o život, strachu o své blízká a podobně. A toto živí vlastně to negativní, jako co tady prehistoricky se prostě objevilo a pořád to tady je. Takže to, jak z toho ven, je, že vy si to zkusíte jako uvědomit, zda to tak může být či ne a věřím, že řada z vás to prostě vnímá, třeba to neumí tak pojmenovat, nebo umí to pojmenovat, až ještě daleko víc by rozšířila tu myšlenku, kterou já tady teďkom vlastně ventiluju a vybrat si stranu. A pokud to cítíte, že jste na straně toho dobra, té velkorysosti, odpustit, prostě těch takové takzvané té lásky, prostě té lásky k tomu bližnímu, no tak to projevte. A projev tady toho znamená, že se nenecháte vtáhnout do žádných tady těch nesmyslných diskuzí o věce, kdy nemůžete mít objektivní informace k ničemu téměř, o čem se diskutuje. Můžete se vlastně věnovat jenom tomu, co se vás úplně týká. Takže pokud vám někdo zvedne
daně nebo plyn nebo něco, no tak půjdeme do té ulice a budeme demonstrovat, že o tom víme, to prostě víme, že se nám stalo, ale budeme demonstrovat nikoli agresivně, ale pozitivně podpoříme toho, kdo tu demonstraci vede, protože je, ať vám to prostě zní, opravdu zase říkám jako nějaká pohádka nebo něco, nebyli jsme na to tady zvyklí, ale je potřeba prostě zvýšit tu pozitivní energii ve společnosti, protože zvýšením té pozitivní energie ve společnosti zaprvé uleví se strašně moc vám. Vám se najednou uleví, zase budete spát, zase vám bude dobře, zase se budete smát, zase vás nebude bolet žaludek, prostě budete mít prostě žaludeční vředy z nějakých jako imaginárních strachů. Vám se strašně moc uleví. A toto, že se tady v té společnosti bude objevovat to dobré, zase to dobré, to prostě původně slovanské, to je odkud my jsme vyšli, tak toto vlastně zlikviduje ten negativní egregor, který tady potřebuje se pořád živit a oni pořád štengrují. I to, že tam na to shromáždění toho Rajchla přišel ten směšnejcí písek a vlastně vykládal úplné hlouposti a i si koledoval o to, že tam prostě vyprovokuje nějakou agresi. Prostě oni to mají snad, já nevím, v popisu práce, aby neustále jako šponovali situaci, i když vidí, že někde se to tváří, že by tam mohl být klid a prostě harmonická atmosféra, rozbít to. To musíte sami i vlastně vnímat a vidět. Takže ta spirituální válka, ve které my tady jsme, tak ta spirituální válka, to je první válka, kterou nevyhraje nějaký vojevůdce, ale vyhrají to lidé, pokud si uvědomí, že cesta z toho ven je, že zase v sobě najdete, co jste zač, vyberete si tu stranu, buď tu temnou, nebo tu světlou, ale prostě vybrat. Jako tak rychle, jak je to jenom možné, pokud jste si už nevybrali. A pokud jste si vybrali tu světlou stranu, tak nebudete živit vůbec žádné negativní emoce kolem sebe, v rodině, v práci, nikde. A potom se to vlastně nabaluje jedno na druhé takovým jako epicentroidním způsobem. A pokud se ta společnost prostě vzpamatuje, vzbudí, prostě očistí jako nějakou sprchou, prostě po nějakým hnusně upoceným dnu, že se prostě osprchujete, tak budete mít pocit té čistoty a to, že můžete se zase nadechnout a smát a prostě a s přáteli budete si někam sednout, tak to je to, co je potřeba. A toto ozdraví tu společnost a i kdyby všechny ty řeči o nějakým 3D, 5D a prostě nevím co byly nakrásně, všechno zase pohádka, tak to, kdyby člověk zkusil se tomu věnovat a žít ten život podle toho, tak prostě bude žít ten život v harmonii, v souladu se sebou, s jinými, s přírodou a to je to, co ten svět potřebuje. A jakmile budeme žít v harmonii, tak žádná Pekarová Adamová tam prostě nebude. Nebude tam žádný Rakušan. Prostě to se všechno vlastně vyčistí, protože v tom dobrém, prostě v nějaké harmonické společnosti se takový vřed hnusný, který by tam zvenku přišel, neuchytí. A tady těch vředů, které tady prostě máme, míněno tady ta naše povedená vláda v uvozovkách, tak to je pořád menšina ve srovnání s tou společností. Nás je tady prostě 10 milionů a řekněme, že 5 milionů se může nějak sofistikovaně a lucidně rozhodnout. Takže prostě pokud by se někdo snažil jako ten cipísek z toho reflexu infiltrovat zharmonizovanou a klidnou nějaké společenství lidí, tak prostě se mu to nepodaří. Za prvé se tam ani nedostane, za druhé prostě nikdo na ně nebude reagovat. A pokud není akce, není reakce. Takže já jsem přesvědčená o tom, že cesta z tohoto marastu je ta, ne, že se stanete křesťanem, katolíkem, buddhistou či hinduistou nebo prostě někým. Ne, normálně, pokud vás to doposud neoslovilo, patrně vás to neosloví ani doteď, ale najděte v sobě vlastně takový ty úplně normální, dobrý lidský vlastnosti, které teďkom všechny jsou pošlapány, jsou zesměšňovány, když někdo chce mluvit nebo se prostě chová hezky nebo něco, tak na ně ukazují prstem, že prostě najívá a podobně. Buďte najívá, prostě, ale tímhle způsobem se pomalu vlastně vytvoří společnost, která bude soudržná, harmonická a každému jednotlivci, i kdyby mu nešlo o ten finální tvar té společnosti, i když to musí být vždycky jako hned s tím spojený, tak každému jednotlivci se strašně uleví, když on přestane prostě šířit ty negativní vlny kolem sebe, ale prostě zvrátí to a všichni víte, jak to je, když jste v pohodě, je to dobré a tak zažili jste to mnohokrát. Jenom teďkom za poslední ty 3 roky vás všechno toto se snaží zadupat, zatlačit, zničit, zesměšňovat a podobně. Takže najděte v sobě to, co tam je, to každý člověk to prostě v sobě má
A toto potom postaví tu společnost na nohy, toto potom i ty lidi zjednotí, protože podobné přitahuje podobné a přestanou se tady dohadovat tady nějaké ty malé opoziční strany nad svými partikulárními nějakými prostě detailními rozdíly a najdou tu společnou pointu, která prostě existuje, ta společná pointa. Takže, ale musí vidět, že začíná jako kdyby klid, jak když je bouřka, tak po té bouřce se to pak uklidní. A v tom klidu je potom možné pracovat. Takže prostě přestaňte živit to negativní v té společnosti. A to je to, co po vás chce vláda. Abyste žili. Vláda chce, budeme vás strašit, ničit a tak, protože my se bojíme páníčku, nikoli vás. A ještě teď bych možná řekla, a kdo je ten páníček? No tak teďkom už prosakují z mnoha stran informace, že a oni už se ani tím netají. Prostě jsou na západě bohužel rozbujel, co si čemu se říká satanismus, a je to, jak je tady křesťan, katolík, já nevím, islám, buddhismus a podobně. No tak je i satanismus, to je prostě náboženství zvrácené, kterého temný egregor, který ho živí, ke komu se modlí, tak to je ten satan, to je vlastně ten antipod, to je ten protipol stvořitele toho boha, ke kterému se upínáme my, prostě slované, křesťané, prostě tady ta strana. No a asi jste zaregistrovali, že ty rituály těchto lidí jsou hrůzostrašné. To ani nemůže si člověk představit, prostě co oni dělají. A oni se tím už ani netají. To jde z tolika stran. Prostě z Ameriky, Amerika je prostě plná, to je příšerné. Takže domnívám se, že ti páničky, ty vlády, které vlastně takhle šlapou proti svým vlastním lidem, jezdí v obrněných automobilech, jako třeba na Slovensku jednu dobu, možná i teď ještě, já nevím. Prostě vědí, že kdyby vylezli na tu ulici, tak prostě dostanou normálně vidlema do zad hned. Ale i toho oni se bojí míň, než těch svých páníčku, který prostě patří evidentně k této sektě, protože to je všechno proti lidem, proti dětem, celý to LGBT, tady ty kastrace dětí a podobně. A to, co vlastně tady ti lidé v této zvrácené sektě provádějí, když vlastně inicializují někoho, kdo vstupuje do té sekty a ti, co jsou v těch horních pozicích těch vlád, významných států, tak vemte na to jed, že prostě patří do této sekty. Tak ten inicializační program, kterým oni projdou a prostě kvůli čemuž zcela jistě nespí mnoho, mnoho nocí, tak to je to, čemu by byli sami podrobeni jako objekt toho, kdyby nesplnili ty příkazy těch svých páníčků. Takže proto oni se nebojí vás, oni se nebojí vašeho hněvu, oni se bojí prostě toho, co se jim stane, pokud nesplní příkazy těch svých nadřízených. A nadřízené nevidíte, i ten Soros a prostě ten Bill Gates a tady ti, to jsou všechno loutky, které prostě vystrčili na venek, aby proti ním se potom jako obrátil vlastně ten hněv, nebo i tady ti experti teďkom ti covidoví, teď už vlastně oni to i vypustí, že ano, vakcíny škodily, bla, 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 a nechají tady ty takzvané experty roztrhat davu, protože to jsou lidi, nebo entity, jak já nevím, jsou snad nejsou ani lidi, které jim na nich jako nezáleží vůbec. Takže to teď jako předhodí davu, ale ten, kdo to vlastně celý spáchal, tak ten je schovaný v pozadí. A ten takovou hrůzu pouští na ty svoje loutky, že ty loutky se rozhodnou, že nevím, možná někdo se bojí i toho, že ho usvědčí z toho, že někde něco ukradne, nebo prostě, že má nějaké milenky. Ale myslím si, že aspoň ti, co jsou v těch skutečně vysokých pozicích a hýbou tím světem, tak ti to se tak strašně bojí toho trestu, že klidně půjdou proti vám, proti svým vlastním lidem, budou nehorázné věci, tady prostě oprese, nesmyslné nařízení budou tady vlastně implementovat do legislativy, protože to dostali zadání od těch svých páničů, že sami vidíte, že si říkáte, to přeci nevidí, to nemá ani hlava, ani patu, a to je úplně proti nám, co to dělá. No on to dělá, protože se bojí toho trestu. Takže věřte, že tato situace, která tady je, tak to, že je to spirituální válka, že tady stojí na obou dvou stranách skutečně temné a světlé síly, ať že to zní jako nějak divně, ale nevím, neumím tomu teď jako najít jako nějaký lepší název. Tak to je ono. Takže to, aby člověk vyvážil ten hnus, tu temnotu, prostě to všechno, co tady je, tak nesmí pomáhat tady těm loutkám, které se bojí svých páničků, že skončí najednou v tom jejich rituálu, prostě šíleném, který oni tam provozují, aby nakrmili ten svůj negativní egregor, který je živí. Prostě nesmíte vy to živit. A to, čím to živíte, jsou prostě všechny negativní myšlenky, prostě strach, hádání se mezi lidma, v rodině prostě disharmonie a podobně. Takže teď každý z vás prostě dostane
práci úkol a to je jakože hrozně vážný úkol, protože ten úkol, když ho splníte, zachrání vás a zachrání nás všechny, zachrání tu naši společnost. Prostě zahodit negativní myšlenky, vzpamatovat se, snažit se o maximální harmonizaci toho prostředí, ve kterém žijete. A pokud se vám to podaří, aspoň částečně a víc, tak uvidíte, že i ti, co budou s váma interagovat, nebudou na vás reagovat špatně nebo negativně a bude se prostě ta harmonie navalovat jedno na druhý a toto nakonec vlastně zabije celou tady tu negativní temnou stranu a ta naše směšná vláda, která prostě to po nich skončí na smetišti dějin záhy, ale nesmíte jim pomáhat tím, že jim to budete takzvaně baštit a budete se bát každého toho nového nařízení, které oni dají, že se toho budete bát. Prostě vyvzdorovat. Musíme každý na tu demonstraci prostě jdeme, ale pozitivně. Prostě žádné rvačky, žádné násilí. Pozitivně podpořit toho, kdo to organizuje, ale vytrvalý, ale takový jako láskyplný vlastně vzdor. To je to, co je potřeba. To, co je potřeba udělat, a to je ten slovanský dobrý, prostě vřelý přístup k věcem. Takže to je to, co potřebujeme v sobě najít. A pokud to v sobě cítíte, no tak to nepotlačujte a nechte, aby to šlo ven a je to nutné. A nebojte se, že se vám někdo bude smát. Já to dělám už prostě 2 roky a je mi to úplně jedno, že nějaký prostě páneškové tam z nějakých novin na mě ukazují prstem a říkají různé. Je mi to úplně jedno, to se vůbec k mně ani nedostane. To je jenom jak takové gumové míčky se odráží od zdí. Takže nebojte se, co o vás někdo řekne. Prostě stojte si za svým a pokud si ujasníte, že vám ta myšlenka, že je potřeba zharmonizovat společnost dobrým postojem, prostě pozitivním postojem k věcem a prostě dobrým postojem člověka k člověku. A to prostě udělejte a toto je jediná cesta z toho ven. A je těžká, protože to musí udělat každý jeden člověk. Není tady žádný revolucionář, který vás prostě spojí a pojďte za mnou a dobijeme, já nevím co, jakou točnu. Toto je normálně válka, kterou můžete vyhrát tím, že vůbec nikam nepůjdete, vůbec nikam, nebudete se ničeho účastnit, ale vyhodíte prostě všechny negativní myšlenky, pocity, všechno prostě ze svého života a to je ta zbraň, to je ta protizbraň proti tomu, co se tady děje, je to nejúčinnější protizbraň a možná vám připadá, že to je prostě nějaké banální nebo tak, věřte mi, není to banální, prostě pokud aspoň trochu vám připadalo rozumné, co jsem tady snažila se vám po 3 roky říkat, tak toto je vlastně to, co vám teď tady říkám, je výsledkem ne nějakého mého pocitu z dnešního dne, ale já opravdu jako ležím jako v hromadě literatury za poslední 2-3 roky a nic jiného mi z toho nevychází než toto. Takže i kdyby to bylo malinko třeba jinak, nebo já nevím co, tak aspoň risknout to, že je to takto, podle mýho stojí za to a je potřeba všechno udělat pro to, aby tato část jako té země koule, tady ta slovanská část, aby tady byla harmonie. Prostě tady nesmí být žádná disharmonie. A to, jak tady vlastně na té Ukrajině posílají Slovana proti Slovanovi a že tady budou nějaké spřátelené nebo pomocné země, či co tady zase vymysleli, Anglosasy tam zase nenamočí svoje drápky. Má jít Slovan proti Slovanovi. A proč? Protože potřebují zničit vlastně tady tento slovanství a tu atmosféru, ten éder, který prostě z vás z každého jednoho jde, prostě tu dobrotu, tu lidskost a tak. Takže tímhle způsobem to dělají. A pokud jste to doposud neprokoukli, tak musíte to prokouknout. Doufám, že to, co vám tady říkám, prostě zarezonuje na tu strunu, abyste to porozuměli a nesmíte to prostě v žádném případě podporovat. To je to, co nás vyvede z tohoto problému. No a potom si uděláme společnost takovou, jako budeme chtít. A to bude ten nový světový řád, ale ne ten davoský, toho světového ekonomického fóra a toho Švába Slizského, ale bude to nový světový řád, který bude založený na lidskosti, na spravedlnosti, na zákonech lidských a na zákonech přírody a vesmíru a ne tady na nějakých otrokářských prostě pravidlech, které oni jenom se snaží neustále jako kdyby zintenzivňovat, čímž způsobují, že vy se dostáváte do depresí, do strachu o svoji budoucnost, do strachu o svoji rodinu, do strachu o svoje zdraví, o svůj život. To oni chtějí. A toto všechno negativní, jak jste taková prostě hromádka neštěstí, tak toto živí ten příšerný negativní egregor, který zatím všim je a to není, to ne
nejsou staletí, to jsou tisíciletí dohloubky vlastně, kdy se toto stalo. Souvisí to jako kdyby s první kolonizací této planety, co se tady stalo. A historie je překroucená prostě a já doufám, že v rámci toho takzvaného velkého odhalení toto všechno velice brzy vyjde na světlo boží a připravte se na velkou jízdu skutečně a to, co se dozvíte, tak možná vám z toho spadne brada, ale připravte se na věci, které prostě všechny vaše představivosti a vaše představivost možná bude příliš krátká na to, co se dovíte, co se tady skutečně stalo. Ale do té doby všechno pozitivně, prostě každá situace, ve které se ocitnete, se dá vnímat pozitivně nebo negativně. Takže zkuste z začátku i pracně, protože teď opravdu 3 roky vás dusily, tak pracně prostě tu situaci zanalyzujte pozitivně, prostě pomocí dobrých lidských vlastností a nespouštějte se do toho negativismu. Prostě zkuste opravdu žít takový ten život, že se usmějete a zasmějete a že zase nějaký vtip vám přijde vtipný a směšný. A toto je vlastně to, co se ztratilo, taková ta lidskost, dobrota, vřelost, velkorysost, schopnost odpustit a podobně. Toto se musí vrátit a toto taky vyhraje tu válku, ve které jsme, protože jsme ve válce. No a já zase moc mluvím, omlouvám se. Tak já mám k tomu pár připomínek, paní doktorko. Když se tam hovořila o tom, že i ty takové ty falešné alternativy udržují v lidech strach. Samozřejmě, každý otrokář udržoval své porané ve strachu. Protože lidé, kteří mají strach, jsou snadno ovládatelní a poslušní. Čím větší strach, tím větší poslušnost, čím méně strachu, tím víc rebelií. Proto se všechny rebelie a rebelové musí co nejtvrději a nejkrutěji potrestat, aby sloužili jako ostrašující případ. Takže to je pravda. Na druhou stranu musíme, třeba jako mluvím teď o svobodném rádiu, já už jsem to říkal kolikrát, že bych hrozně rád říkal příjemné zprávy, ale protože my informujeme o dění, kde se nikde jinde to nedozvědí a informujeme o tom, co se děje a to není jsou hezké věci, tak informujeme pravdivě, protože jsme přesvědčeni o tom, právě aby ti lidé prohlédli, právě proto, aby si udělali vlastní názor, že by měli znát skutečná fakta o těch věcech, které oni mají zkreslené informace z toho mainstreamu. Jo, jasně, já jsem se možná špatně vyjádřila. Samozřejmě, lidé potřebují pravdivé informace a potřebují pravdivé informace i z kategorie naprosto absurdních událostí, které se v tom světě dějí. A to za prvé z toho důvodu, že každý má nárok na to, aby se dověděl pravdivou informaci. Za druhé kvůli tomu, aby i ten, kdo je úplně už přispatý, dětinský, naivní a já nevím co, aby se takzvaně probudil, to je prostě to, jak jsme se měli už dávno probudit, nechápali jsme, proč se máme probudit, tak aby se probudil, aby pochopil, že se tady hraje prostě nějaký teatr úplně šílený a že je to úplně jako úchylné, to je prostě nějaká hra, to není, to s realitou jako, nebo nějak znaku normálnosti nemá nic společného. A proto, aby se ti lidé probudili, já mám za to, tak se ještě, samozřejmě, oni už ztrácejí zábrany, tady prostě tady ta strana, ta Amerika, jak skomírá, prostě končí tady ten unipolární americký ten svět, tak už ztrácejí zábrany a dělají jakože všechno možné, takže ztrácejí zábrany. A na druhou stranu, ale je to i dobré k tomu, aby i ten, který ještě si říkal, to není možné, já snad špatně slyším, já snad špatně vidím. Tak aby už si to přestal myslet, aby otevřel ty oči, pochopil, že s ním někdo hraje nějakou úplně špinavou, hnusnou hru a aby se takzvaně spolarizoval, aby řekl, a já jsem teda s nima, tady s tou stranou těch satanášů, anebo nechci s ním mám nic mít společného, já prostě se mě to vůbec netýká, já chci od toho pryč. Takže je to hrozně důležitá informace, samozřejmě z důvodu pravdivosti, to, že lidé mají nárok na to, právo na to, aby měli informace pravdivé, rovněž, aby konečně ten, kdo už jako prostě, aby se probral z té letargie každý jeden, ale to, co jsem chtěla říct, je, že i tyto alternativní média by měly balancovat prostě ty svoje zprávy. Nejenom valit na lidi tu hrůzu, ale dát jim
tak, jak to dělá vaše rádio, pane Kapale, prostě dát jim i pořady, které jsou prostě hezké, které neukáží jenom tu prostě je potřeba jako vybalancovat ten život, protože zcela jistě není všechno úplně špatné, prostě jsou věci, které jsou milé, sympatické, něco se podařilo a tak, prostě i o tom to mluvit, to je hrozně důležité. Třeba to nebude mít takovou, jako kdyby návštěvnost těch posluchačů, ale ten, kdo už je jakože hrozně unavený, už ani nemůže, prostě už je z toho opravdu jakože vyčerpaný, z toho návalu toho negativního tlaku na něj, no tak si to bude poslechnout. A bude si poslechnout nějakou reportáž, nevím, z nějakého, prostě někdo byl na nějakém treku a vykládá, co kde viděl a podobně. To jsou vlastně věci, které jsou takové jako oblažující na duchu, protože to se skoro teď nevidí. Tak já mám za to, že je potřeba informovat, to je jasná zpráva. A to, že média, jako vaše slova, že informují pravdivě, je perfektní. Ale to, co lidé nutně potřebují a to, co já se, co se snažím, prostě říct jim, jaká je z toho cesta ven a ukázat jim prostě, že to pozitivně prostě potřeba vnímat ve svém životě, protože jiná cesta s tou skutečně není. Takže pokud se k těm pozitivním zprávám nedostanu v médiích, no tak nepůjdu do těch médií. Vezmu si knížku, mám nějaké svoje oblíbené CDčka, poslechnu si vážnou hudbu, nevím, pojedu, prostě vyrazím do přírody, budu vlastně žít jako takový jako obyčejný život a ten obyčejný život kolikrát je to, co právě vede k té normalizaci a k té harmonizaci. No, normalizace blbé slovo, to je zavání nějakým. Chtěla jsem říct harmonizace, prostě k normálnosti toho života. Takže já prostě hrozně moc hlasuju za to, aby se začaly i v médiích, převážně v těch alternativních, objevovat víc a víc jako pozitivních, hezkých zpráv, co se komu podařilo, kde, co bylo pěknýho, já nevím, prostě když je toho tak strašně moc a nemusí to být pořád jo, tady nějaký hnus, co se kde přihodila maximálně prostě, že někdo vaří a ještě když vaří, tak musí uvařit něco úžasného za 3 vteřiny a prostě když neuvařil ty prostě podivné soutěže, jako všechno se vlastně jako všechno je pokroucený, prostě když vařím, tak chci vařit 5 hodin, aby to bylo měkké to maso, ne, že to mám uvařit za 30 minut, abych vyhrála nějakou soutěž, takže prostě najít, vrátit zase k té normálnosti, vlastně k takové té obyčejnosti lidské a tam se najde ta harmonie, no a média by měla prostě na tuto situaci, která tady je, by měla, ta alternativní by měla reflektovat v tom smyslu, že by prostě zařadila víc pořadů na téma prostě jako povznášející pro člověka. A takových témat je hromada, jenom se na to prostě nějak zapomnělo. Což si myslím, že je tu, ne, že škoda, v tuto chvíli to přímo chyba. Tak já bych ještě se vrátil k těm Slovanům a k tomu negativismu. O Slovanech říkají historici, archeologové, někteří, kteří se nebojí stejně jako vy o covidu říkat pravdu a neříkají tu pravdu, která se teďka pokrucuje, tak Slovany patří k nejstarším národům na světě. Přesně tak. Slovanské národnosti nebo slovanské národy se vyznačují tím, že se nikdy nepoddali. Vemte si jenom římské legie a vůbec římská impérium, jakým způsobem dobývalo cizí země. Tam oni je vojensky dobili, nechali tam vládnout toho krále, jenom mu řekli, budeš nás poslouchat, my tě necháme vládnout a budeš nám platit tribut. U Slovanů tohle to neplatilo. Jo, u Slovanů našli nějakého zrádce, který se k tomu přidal, ale ti ostatní ho zabili a stejně se zbouřili. Proto tady vznikl ještě dávno před Římskou říší tady vznikla averze germánských a anglosaských, no vůbec anglosaských kmenů proti slovanským kmenům, protože to je oheň a voda. Přesně se to popsala, že to je, proto také všimněte si, že slovanské státy v pozdější historii nebyly kolonizátory. Ano, Ani jeden přesně tak. slovanský stát Ano. nebyl kolonizátorem. No a když vlastně Slované třeba tak nebyli zase žádný, jako když bylo potřeba bránit, no tak samozřejmě bránili, ale nevedli jako útočné války, to je jako kdyby synonymum anglosaské strany. Ta slovanská strana byla vesměs vždy výrazně umírněnější a když se prostě vedly nějaké války, tak to nebylo pro peníze, to nebyly výbojné války, to bylo vždy, byl to boj za ochranu nějakého území, které prostě ten národ měl po svých
dědcích a pradědcích a prostě ten pocit soudržnosti ze svojí historií a ze svým rodem, odkud vlastně ti lidé pocházeli, tak je extrémně silný na té slovanské straně. To je přímo prostě jako vrozeno, jako kdyby to je v genomu těch Slovanů, že si brání to území, kde vlastně se narodili jejich předkové, prostě ta síla, ten pocit soudržnosti s tím rodem. A i když vlastně i ty národy asimilovaly nějaké další národy, no tak to bylo, nikdy je nedělali z leváka praváka. Prostě chceš mluvit svým jazykem, no tak mluv svým jazykem. Chceš mít prostě svoji kulturu, no tak samozřejmě pěstuj dál svoji kulturu. Jenom tady si pod tady tou velkou kvočnou, která to tady všechno prostě jako kdyby zakryje, no ale dělej si jako, že prostě v klidu a míru buď tady a rozvíjej svoji kulturu, rozvíjej svůj jazyk, prostě nikomu nebrali jazyk a podobně. Třeba to, co se stalo na té Ukrajině, že tam zakázali ruštinu, no to je nevídané vlastně jako v těchto končinách, protože to v podstatě to byla vlastně, to je Slovan, je tam množství vlastně Slovanů a najednou, aby se to zakázalo, aby se tam mluvilo nějakým jazykem, no to byla jak za maďarizace na Slovensku, prostě jako nevídané, jako kdyby na slovanském území. Takže ti Slované jako jsou prostě nesrovnatelně míru milovnější než anglosasové, protože když jsem řekla, že jsou úplně míru milovný a tak na mě vyskočil nějaký historik slovanství a řekl, ne, že to tak nebylo. Jasně, prostě to je jako oversimplifikace, ale nedá se srovnat jako kdyby agresivita Slovanů a agresivita anglosasů. Jako slovo Slovan se slovem agrese, to je skoro jako když někdo řekne, že kulturista intelektuál, to je prostě protimluv jako hrom. Jako já to jako až na nějaké drobné výjimky, protože to vnímám tak, že to je úplný oxymoron. Takže Slované jsou vlastně hrozně jako míru milovný, umí asimilovat pod sebe hromadu národů bez té podmínky, že je prostě zlomí a že jim zruší jazyk a že jim zničí kultura a podobně. Takže toto je vlastně, jako skutečně na to, že máme ten genom na úrovni DNA podobný tak, že nikdo nedokázal najít ten takzvaný božský gen, to je ten gen, ten slovanský, té lásky, té dobrotivosti, to je ten božský gen, který kóduje tu lásku, ty dobré lidské vlastnosti. Jako nikdo z genetiku ho nedokázal identifikovat, to se teda sekvenovalo jako na veliko horem dolem. Prostě nevíme, kde to je schováno. Ono to možná ani v té sekvenci DNA schováno nebude, ale bude to schováno někde ještě jinde a to jsou prostě oblasti, do kterých tato soudoba materiální věda vůbec jako nedokáže se podívat. To je teprve před náma, aby případně se takováhle věc odhalila, kde to je. No a tak hledají prostě, kde je ten rozdíl, ukažte mi hmatatelný rozdíl mezi tím anglosasem a tím slovanem, protože skutečně každý, když si představíte takový prototyp anglosasa a prototyp slovana, tak to je jako skutečně, jak pane Kapel říkáte, voda a oheň, to je úplně jiné, prostě to je úplně jiné. Takže toto je ta situace, ve které si stojíme. No. A to slovanství je cosi, na co člověk musí být hrdý, a ne proto, aby jako ta hrdost aby byla založená já nevím, na nějakých geografických, historických pojmech, anebo co, ale ta hrdost musí být založená na tom, že to slovanství se vyznačuje těmi nejlepšími lidskými vlastnostmi, které jsou vlastně chloubou, ozdobou člověka. A to je to, na co jsme hrdí. Nejsme hrdí na to, že tady někde žijeme, nebo máme tak velkou zemi, anebo já nevím, co, jaké jsme měli spisovatele, nebo něco jsme. Dle mého, já to vnímám tak, že jsme hrdí na to, jakými vlastnostmi jsme byli vybaveni. A ty vlastnosti jsou prostě tak překrásné, že to jsou ty vlastnosti, které jediné mají šanci budovat novou společnost. A to vidí i anglosasové, to už je prostě hrozně dávno známá, jako kdyby taková ta informace, že jak prostě ta impéria zanikala, tak teď vlastně ta západní společnost je v implozi, v krachu, to je prostě, to se rozpadá před očima. A oni to věděli už dávno, že se to stane. To je prostě, to jsou takový ty, to je normální, jak ten svět běží. A tam byla otázka, kdo nahradí tu západní společnost. A už tenkrát dávno, dávno se řeklo, a nahradí to Slované. Ano, nahradí to Slované proto, že už není ten svět kompatibilní s těmi vlastnostmi, které jsou agrese,
touha po penězích, čistě materiální pohled na svět, žádná spiritualita, prostě egocentrismus, jako toto, co vlastně vystavilo tu západní společnost, tak to jsou vlastně vlastnosti, které v jednu chvíli byly výhodné, aby někam potáhly to lidstvo, ale v určité chvíli prostě už intelekt toho lidstva, spiritualita toho lidstva, prostě to, jak se to lidstvo vyvíjí, prostě vlastně přirozeně zjistilo, že to je už nekompatibilní s ním, už jako vyrostlo z těchto krátkých kalhot. A potřebuje se to lidstvo vlastně posunout někam, kde je to povznášející a máme technologie, všechno možné, takže hromada věcí se vlastně dá dneska udělat, akorát to nesmí prostě držet v rukou hrstka lidí, nesmí to být hrstka taková, která prostě se rozhodne, že ten zbytek jenom budou otroci, kteří budou na ně pracovat, prostě ten takzvaný ten davoský nový světový řád, ale prostě jsou jiné možnosti, jak ty technologie, ty zdroje a prostě všechno, co na této planetě je, prostě využít užitečně a ne, že jeden bude chodit pěšky a druhý bude lítat tryskáčem. Prostě nemůže to být takovýhle rozdíl. Prostě tato země dokáže uživit všechny svoje děti a spravedlivým způsobem. Takže já si myslím, že jako vlastně lidstvo jako kdyby pochopilo, nebo ten, kdo to lidstvo řídí, protože ono se to samozřejmě nemůže řídit, to není, že se to jako náhodně řídí samo, to nic takového neexistuje, když máte, já nevím, svoji firmu, tak se nemůže řídit sama, vždycky tam musí být nějaký ten šéf, jo? Takže to prostě jinak by se to rozsypalo. Takže ten šéf, který řídí vývoj vlastně toho lidstva na zemi, tak prostě už to tam dospělo, že ten západní egocentrický a ten materialistický styl života je neslučitelný s tím, kam se to lidstvo má posunout. No a ten, kdo to už, jak jsem říkala, historicky měl převzít, byla ta strana slovanská. A i proto zase teď ten konflikt prostě třetí, který je úplně Paní šílený. Doktorko, já bych si to nechal po přestávce, protože ještě máme toho, protože máme 20. hodin, hodinu. Ano, no. Takže se dáme přestávku do 8:45 a pak budeme pokračovat, ano? Jasně, ano, děkuji. Takže dáme si pár pěkných písniček. Je po přestávce. Já volám paní doktorku Soňu Pekovou, slyšíme se? Ano, pane Kapale, jsem tady a tady vedle mě leží Aaron, moje doga, tak to dělá on. Já ne. No, ale je hrozný vedro a já jsem je. Tak tam plakal venku. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer všem, děkuji. Tak a budeme tedy pokračovat. Já se jenom podívám, kolik tady máme dotazů. Máme tady nějaké dotazy už SMS-kami, samozřejmě můžete se, vážení přátelé, naši posluchači i volat paní doktorce s dotazy na telefonu 731-720-756, ale paní doktorko, mě by zajímala ještě jeden váš názor. O Slovanech se všeobecně ví, a máme to i v mytologiích a máme to i v pověstech, že oni se dokážou mezi sebou rozhádat, a spojit se dokážou, když jim opravdu teče tlustý do tenkejch. Konec konců tři svatopulkové pruty o tom vypráví. A já se obávám, že občas ta historická paměť slovanská, o které to jste říkala o tom, že to není DNA, že to není genetice, že to je, já tomu říkám, že to je historická paměť národa. Tak ta historická paměť, ta nám dělá jednu věc. Slovani, na rozdíl od anglosasů a jiných národností, mají ohromný vztah k rodné hroudě vlastnictví. Nikde v Evropě lidé nelpí tak na vlastních domech, vlastních nemovitostech, vlastních, dříve se tomu říkalo grunty, ty statky a tadyhleto, jako právě v České republice. Ale ono to není jenom v České republice, ono to je i v těch jiných slovanských národech. A to je právě ten rozdíl a ta nenávist anglosasů vůči těm Slovanům, protože oni si na rozdíl od nich drží tu svou hroudu ve svých rukou a neradi se jí vzdávají. Konec konců, vemte si jenom latinské přísloví ubi bene, ibi patria. To jasně ukazuje na tom, teda česky to znamená, kde je mi dobře, tam je moje země, nebo tam je moje vlast, tak to ukazuje na tom, jakým způsobem uvažují anglosasové a
není to vlastní právě Slovanům. Jak vidíte tenhle ten problém, to trvání na tom, takové lpění na té své rodné zemi? No tak to samozřejmě souvisí s tím, že Slované mají úplně vřelý a hrozně hluboký vztah ke svému rodu, ke svým předkům, to bude ta rodová paměť, ano. A současně to úzce naprosto intimně souvisí s tím, jaký styl života Slované provozovali, což byl způsob života zemědělský. Takže obdělávali si ta políčka jim přinášely živobytí. Bez toho políčka prostě by nebylo živobytí a je potřeba zasít, vyčkat, až bude úroda a sklidit úrodu. Na rozdíl od těch expanzivních západních jako kdyby kmenů, kteří se orientovali třeba na lov a na kolonizaci dalších zemí a podobně. Oni nemuseli tak lpět na tom, kde jsou. Prostě někde rozbalili ty stany a odtaď prostě pokračovali nebo prováděli ty výboje. Takže Slované byli skutečně připoutáni k tomu svému gruntu, protože ten grunt jim přinášel živobytí. Bez toho by prostě nepřežili. Takže toto myslím si, že je tak hluboce zakořeněno v nás, že skutečně máme jako hluboký a upřímný vztah jako k tomu místu, kde žili naši předkové, kde jsme se narodili, a toto z nás, jako to je nevylomitelné prostě z těchto národů. Takže můžou se tady snažit, no prostě stejně to v Světové ekonomické fórum s těmi nápady, prostě to je jakože to je k smíchu, to je úplně tak úplně absurdní k smíchu a tak neaplikovatelné vůbec jako na nás, že to, i kdyby nakrásně někdo chtěl, tak to se skutečně nedá. Prostě to je jakože to je výkřik do tmy a hrubo strašný výkřik do tmy. Takže to je to, že my máme rádi prostě to strčit prsty do té hlíny a pěstovat, to je ten slovanský zvyk. No a i tady vlastně v těchto zemích to křesťanství, ten křesťan, to je vlastně i od slova křesat, nebo i ten pluh, jak se zajíval do té země, vlastně odkrýval ty dvě strany té země, tak to bylo i ten křesťan, to křesání, prostě to vlastně jde ze staré indické, zvédské tradice, jak to křesťanství vzniklo. To je všechno spojeno s tou zemí, s tou hlínou, s tím zemědělstvím, takže od nás prostě odsaď nemůžou vypakovat, prostě to je nemožné, to prostě lidé tak lpí na té své, třeba, nevím, městský člověk už nechápe, ale je to, nechápe i proč, ale pořád lpí na tom, že chce mít tu zahrádku, chce mít prostě nějaký ten pozemeček, chce mít nějakou tu chatu, nechce mít všechno jenom v pronájmu půjčené a tak. To prostě není vůbec blízké naší nátuře. A vlastně těch otázek, které asi mají posluchači hromadu, ale já jsem ještě chtěla jenom jednu věc, jak jsme byla přestávka a byla tam krásná písnička od Božského Káji a ten zpíval a on, jestli určitě pamatujete, že on vlastně jako mluvil o deep state a tady o těch hlubokých strukturách a všichni první. Se z něho smáli. A on měl pravdu a dávno to viděl. A on tam zpívá v té písničce, že žít, děsí mě ten stálý mráz, naději, láska v nás, žít, vodu pít a dýchat vzduch, naději, láska v nás. Já jsem si to zapsala, to je přesně ono. A pane Kapel, vy jste pustil přesně tu písničku, ty slova, tam prostě tři řádky, o kterých já vlastně jsem hodinu předtím tam mluvila jak flašinet. A to je to, co ten Božský Kája prostě zaspíval tady ve třech větách. Teď se usmívám, protože já jsem to tam do toho playlistu právě dal během toho vašeho povídání. No, jste skvělý. Tak jsem si říkal, tam právě je přesně tam partí písnička, nejenom od Michala Tučného, ale i od Karla Gotta To žít. Právě proto jsem to tam dal. No tak to je super, tleskám vám a to je přesně, to je pointa toho, té první části, pardon, já jsem se tady ničeho natala. Přesně tak. Pointa první části našeho večera, takže děkuju, perfektní. Tak a teď jdeme na další část a to jsou otázky. Zdravím pane Kapale, zdravím i paní doktorku Pekovou. Můžete se prosím zeptat paní doktorky na názor na pana Reichla ohledně Evropské unie, vystoupení, vlastně nevystoupení? Děkuji, Milan z Frýdku Místku. No, pane Milane, toto je otázka na pana Reichla, nikoli na mě. Já jsem teda poslouchala jeho, já mu fandím, já prostě fandím jeho ráznosti a jeho koncepčnosti v této době, kdy to, co potřebujeme, abychom se dostali k té společnosti, kterou bychom rádi budovali, tak se nejdřív musíme zbavit tady toho, co tady máme, prostě vymést ten Augiášův chlív, to je jasný. A podle mě se to musí vymést jako brutálním a ostrým koštětem. A
to je dle mého pan doktor Reichl. Co se týče vystoupení z Evropské unie a NATO, já nejsem na to absolutně odborník, poslouchala jsem jeho argumenty, přišlo mi logické, říkal, že vystoupit z Evropské unie či NATO by nemělo nějaké bezprostřední blahodárné vlivy, protože je to všechno tak sešroubováno a že těch smluv je prostě N a tak. Já nevím, on je právník a já si netroufnu to komentovat, to určitě by okomentoval další právník, jestli je skutečně tak složité ty všechny smlouvy zrušit či ne, ale můj osobní názor na to je, já vlastně vůbec neřeším Evropskou unii ani NATO, protože Evropská unie je na půl cestě prostě k zániku, to jakože to je tak jako příšerná, skorumpovaná, neživotná struktura, že to je na půl cesty k zániku a na to stojí a padá s tím, co se bude dít v Americe, a v Americe je to tak směšné s celým panem Joe Bidenem, který prý jede na nějakou návštěvu, no to není, že jede na návštěvu, oni ho tam odvezou a oni ho položí na nějakou židle, dají mu papírek, z kterého má číst, takže je zase tak absurdně vyšrobovaná ta situace těch absurdností v Americe, že já si už jenom čekají, aby tomu slepému to došlo, co se tam děje. Takže v Americe to je evidentně 2024, dojde prostě jako k velkým kotrmelcům a domnívám se, že s tím stojí i padá celé NATO, nebo aspoň jeho struktura, prostě jeho záměr. Takže já si myslím, že mluvit teď o Evropské unii a o NATO je takový, jako kdyby to je téma, na které můžeme prostě hodně diskutovat, debatovat, hádat se a podobně, ale je to zbytečné téma, protože zaprvé o nás to není, jestli to bude nebo nebude, to asi si musíme uvědomit. My jsme prostě opravdu malý hráč a se týče té Ameriky, tak jsme ještě pořád jeho kolonie a brutální područí po tu dobu, co bude režim ten, který v Americe je. Takže já to, s čím počítám já, že prostě je potřeba počkat do 2024, co se stane v Americe. A pokud skončí tady ta vláda tohodle nesmyslného Joe Bidena a těchto demokratů a těchto LGBT a tady těch přeoperovávání holčiček na kluky a kastrací chemických a chirurgických a já nevím prostě co, jaké hrůzo strašnosti tam dějí se a satanistických rituálů a prostě pašování dětí a prodávání orgánů a podobně, tak když toto prostě skončí, no tak já myslím, že i struktury jako NATO a s tím, že tady vzniká multipolární svět BRICS a tak, jako NATO je vlastně v tomto pohledu úplně přežitá struktura už dneska, Evropská unie je totálně přežitá struktura, takže podle mě je to problém, kterému se přidává víc významu, než je nutné a ono to vlastně, ono to vyhní, ono to prostě zdechne samo, ono to zdechne samo na sebe, že to tak řeknu, takže já bych teďkom to vůbec jako nekomentovala, protože to není, já si myslím, že to je prostě problém, který je skoro umělý, protože jedno i druhý zdechne, že použiju tento výraz, to se nedá jinak nazvat, že to není nic, co by třeba zemřelo nebo uhynulo, to prostě zdechne. A zdechne to s těmi režimy, které to živí a živí to Bidenův režim a živí Bidenův režim živí jak NATO, tak i zprostředkovaně Evropskou unii. Takže pane Milane, já myslím, že buďte v klidu, vůbec toto neřešte, protože to je v tuto chvíli jako věc, která se nijak ani řešit nedá a to je zase to, že se tady budou šroubovat nějaké emoce, které jsou zbytečné, protože za prvé to nezměníte a za druhé musíme vyčkat, jak to dopadne v Americe, protože od toho se to odvíjí, já jsem o tom přesvědčena. Máme tady další dotaz. Dobrý večer, nebo spíš poznámku. Je to hrozné, ta dnešní společnost. Dva lidé se nedokáží domluvit na společné věci, například, že spolu pojedou na výlet. A když se náhodou dohodnou, tak to jeden z nich většinou pár minut předtím zruší. Proč se tohle děje? V dnešní společnosti je moderní se vzít, udělat si děti, vzít si hypotéku a za chvilku to omrzí a jdou od sebe nebo se podvádějí. Proč se tohle děje ve společnosti? Zdravím paní Pekovou i vás, děkuji za odpověď, píše Tom. No, milý Tome, já myslím, že to je tou hrubou nevyvážeností společnosti, která tady je, protože společnost by přirozeně chtěla být harmonická a že se dva lidi domluví, že půjdou na pivo a půjdou a tak. A do toho neustále, ale takzvaně hážou vidle ti z té strany toho tlačení těch negativních vlivů do společnosti. Takže to v podstatě způsobí, že ti lidé ztrácejí harmonii v sobě a ztrácejí harmonii v mezilidských vztazích. Takže to, jak jsme si tady povídali tu první hodinu a to, co tady zpíval ten Karel Gott, to je léčba tady této situace, kterou popisujete. Jinak pro pana Toma, ono tohle, to, co tady dneska zažíváme, tu společnost, která tady dneska je, tak to je dlouhodobě plánovaná
v podstatě strukturální změna evropské civilizace, ano. která započala už v roce 1960 trilaterálním klubem se založením a římským klubem. Na to navázal v roce 1962 druhý vatikánský koncil, kdy za papeže Jana 23. se k tomu svinstvu přidala i církev. A zpočátku se pomalinku, polehoučku, začalo zasívat sémě nenávisti mezi evropskou civilizací, jak to nazval pan spisovatel Benjamin Kuras, civilizací bílého muže. Já k tomu dodávám a bílé ženy. A to všechno od té doby bylo záměrně provokováno, záměrně zaséván ten nesvár. Vyústilo to rokem 68, protože málo kdo ví, hlavně ti mladší to vůbec nevědí, že rok 68 nebyl turbulentní jenom u nás v Československu, ale byl turbulentní v celé Evropě. Mydlilo se to ve Francii, mydlilo se to v Anglii, mydlilo se to v Itálii, i v Německu. A to byl právě takový první pokus toho nového světového řádu, který tvoří podle mého názoru ti nejvyšší bankéři, kteří drží 98% světového majetku. Ty, já nevím, 20 rodin bankéřských v čele s Rothschildy. A ta Evropa to uzvládla, protože na to ještě nebyl čas. A tak se potichoučku dělalo všechno proto. Domluvili se ze státy OPEC, že jim budou tady, udělat se umělé první naftová krize. Pak se dohodli, že budou dávat ty stát vyvážející ropu do Evropy tolik ropy, nafty a benzínu, kolik Evropa potřebuje a za poměrně slušné ceny. Ale výměnou za to už začala první migrace islámských, řekl bych, nových obyvatelů do Evropy. To byla výměna. Do Francie chodili, do Velké Británie, do Německa chodili, Turci ve velkém. A to se všechno z tohleto stupňovalo, vyústilo to v 89. roce, kdy ten východní blok těch takzvaných socialistických států, velký omyl je, když se říká, že tady byl komunismus, protože ten nebyl nikdy na světě, tak že tenhle ten blok prohrál studenou válku a pak z Amerikána jásala. Netuše, že se týto hroutí v zadních místnostech jejich úspěchů. A tohle všechno, pane Tome, se tady děje dlouhodobě a plánovitě a v posledních 30 letech se ta rychlost strojnásobila. Toto, čeho teď my zažíváme, že se kvůli, a teď to řeknu lidově, kravinám znesváří otec se synem, dcera s matkou, rodiče s prarodiči, bratr se sestrou. To je jenom výsledkem tohodle toho, protože tam, kde nevládne soulad, tak tam se mnohem lépe ovládá ta entita, ta rodina a tím pádem i ten stát. Tohle to je plánované dlouhodobě a dlouhodobě se na tom pracovalo a tyhle ty vlády, které tady máme pod roku 89, tak to jsou jenom poskoci těchto páničků, kteří toto naplánovali. Tak, je to tak, ano, je to tak. Souhlas naprosto. Takže máte k panu Tomovi ještě něco, dodatek? Já ne. Děkuju. Já jsem to musel říct, jak to bylo, protože tohle to je známá věc, tohle to, kdo se o to zajímá, tak to ví, jakže to tady je takhle dlouho plánované. Další SMSka. Dobrý den. To poselství paní doktorky je pravda. Snažit se žít normální život, šílenství navzdory. Za další, Slované patří do haplogrupy R1A, zapadající do R1B. R1A zapadající do R1B. R1A je starší a obě grupy patří do nadskupiny R1. Takže jsme příbuzní.
ale naši západní partneři jakoby ztratili duchovnost na úkor materialismu. Jsou to perfektní výrobci, jsou majetní a přesto jejich civilizace umírá. To není náhoda. Jinak Byzantinci by s mírumilovností Slovanům nesouhlasili, píše Jiří. Tak já tady ty skupiny neznám, paní doktorko, to je vaše parketa, tak prosím. No, o tom jsme si ale povídali, ale to už je asi delší dobu, tak možná se trošku pozapomněl o R1A, to jsou ti Áriové, R1B, Erbíní. Jsme si říkali, že se to vlastně všechno vykutálelo někde ze Sibiře, takže tam máme ten původ. A skutečně ta genomická podobnost je tak intenzivní, že je to jedna haploskupina R, která se dnes štěpí na dvě podskupiny R1A, Áriové, to jsme jako my čistí Slované, a R1B, to je ta vlastně ta západní populace, takže geneticky na úrovni DNA, když se díváme pouze na tu chemikálii, tak tam až taková rozdílnost není, ale to, co každý vnímá, je skutečně rozdílnost v tom projevu toho jedince, který nese ten či onný genotyp. A to jasně rozděluje vlastně ty dvě populace na tu západní a východní. A zase se jenom vracím k tomu, že to je i ten, to jablko sváru, které vlastně je pořád mezi tou západní a východní civilizací. Prostě ten jiný postoj k životu, jiný postoj k hodnotám, jiný způsob organizace společnosti a tak. Takže toto je vlastně to, proč se tady pořád vlastně víří nějaké negativní emoce, které tady se snaží ještě ta západní strana vyštengrovat až do té třetí světové války, která doufám nikdy nebude. No a samozřejmě Slované, to jsem i říkala, že nejsou až tak úplně mírumilovní, ale prostě aby někdo řekl, že Slovan je agresivní, tak já to vnímám jako ten oxymoron podobný, když někdo řekne, že kulturista, intelektuál, to taky nebývá. Tak je to buď kulturista, nebo intelektuál. Jinak ještě k tomu, že Byzantinci by nesouhlasili s tím, ano, slovanské národy obléhali Byzanc, Konstantinopol, chtěli ji dobít, ale když už, pane Jiří, jste se dotknul historického témata, tak si zjistěte, co to bylo za prvé za kmeny a za druhé, co to bylo za vojska. Protože i mezi Slovany samozřejmě existovali lidé, kteří se nechali najímat jako žoldnéři. Ale aby tam šli, tak jako se to dělo třeba při atacích Germánů, že ty sem táhli s celými rodinami a chtěli obsadit to území, tak to v té Byzanci nehrozilo. Oni tam šli kořistit. A samozřejmě žádný národ na světě není úplně holubičí, to je celkem logické. Musíme vzít poměr těch útoků, poměr té agrese s poměrem těch anglosasů. A hlavní důvod, já neznám jediný slovanský stát, který by zotročoval, kolonizoval jiný stát. Když jsem měl tady cyklus kolonizace, tak jsem se zmiňoval o tom, že třeba Rusové kolonizovali Sibiř, ale to, tam jsem upozorňoval, to nebylo kolonizování způsobu Angličanů, Francouzů, Dánů, Holanďanů. Oni tam zkrátka jenom došli, ti Rusové, protože tam nebyli, ale nechali tam ty národy žít v klidu, jenom museli převzít jejich správní normy, přičemž je vůbec nenutili na přestup do pravoslaví, nic takového nedělali. Oni, to byla kolonizace úplně jiná. A žádný slovanský stát neměl kolonie třeba v Africe. No přesně tak, a vlastně i v rámci toho velkého soustátí, tak tam byl jeden samoděržavec, který jako stál v čele toho soustátí, ale ty různé státy nebo kmeny nebo prostě ty občiny, které jako by byly součástí toho, tak nikdo jim nebral jejich kulturu, nikdo jim nebral jejich jazyk. Takže to bylo sice jako, jak jsem říkal, po tu slepici se prostě poschovávali, ale nikdo jim nešahal na jejich výsostná práva a na jejich výsostní znaky. Dokonce jsou ty kmeny Čukčů, dodnes si na tom svém území, tam na tom Dálném východě, vyznávají svoje náboženství, nejsou pokřesťančení, ta christianizace tam nikdo nenutil, nechali je tak, jak chtějí oni. Na druhou stranu Evenkové to přijali, jo, ale takže to násilný, vemte si jenom, jak
násilně pokřesťanšťovali Hernán Cortés nebo Francisco Pizarro ty indiánské kmeny, anebo Portugalci, jak násilně christianizovali brazilské indiány, že když se nechtěli nechat pokřtit, tak vybili celé vesnice. To u těch Slovanů neexistovalo. No, ale na druhou stranu, jakože není to to, že se jako kdyby nevměšovali dramaticky do těch přírůstků toho svého, toho impéria, to není tím, že by jim to bylo jedno, nebo bylo nějaký neschopný si tam sjednat pořádek. Jako ten důvod byl ten, že vlastně třeba i to Rusko, jak obrovská země, tak prostě varianta, že by si k sobě připojilo někoho, který by byl nespokojen tím, že mu tady matka Rus šáhla na nějaké jeho práva, jazyk, kultura a podobně, tak tam by vzniklo by tam ohnisko neklidu a to nepotřebovali. Oni potřebovali, aby to bylo v klidu, aby vlastně celá ta obrovská hranice, kterou to území mělo, aby byla prostě chráněná loajálními jaksi národy. Takže i to byl ten důvod. Prostě zaprvé je to v nátuře těch Slovanů, že jsou takový jako mírumilovní a umí sdílet a prostě nemají v sobě tu agresi, jako kdyby tu egocentrickou. A za druhé to bylo i rozumově podloženo, že prostě potřebuju mít kolem sebe položené země, které budou v klidu a budou v klidu, pokud já jim nebudu prostě šáhat na jejich vzácné, na to, co oni považují za vzácné. Takže je tam kombinace vlastně i jako velké racionality, proč to udělat, ale současně s tou vrozenou dobromyslností, velkorysostí, která teda zase opakuje, prostě vrozená té východní části populace, ale není teda vrozená té západní části populace. A tolerance bych dodal. A tolerance, ano. Protože vemte si, že Ruská federace obsahuje 30% muslimských, 30% lidí Ruské federace jsou muslimové. Málo kdo ví, že v Moskvě je největší mešita na světě. A přitom ti muslimové v té Ruské federaci se chovají naprosto, naprosto racionálně, slušně, žádné problémy tam nejsou. Byla tam výjimka Čečna, tam se to muselo zlikvidovat. Ale jinak pan doktor Valenčík, který tady u mě častým hostem, tak ten vyprávěl o tom, že má známé, protože on studoval v Rusku, má známé, velmi dobré známé muslimy, vysoce postavený pán to je, nějaký ekonom, a ten právě říkal, klasická ortodoxní muslimská rodina, žena zahalená, všechno tohle, když tam přijde návštěva, a ten říkal, toto, co dělají muslimové, také muslimové v západní Evropě, by si u nás nedovolili. Protože my, místní muslimové, bychom si s nima velice rychle poradili a totálně bychom je zlikvidovali. Oni sami. A to je ten rozdíl. Jo? Právě ty muslimové tam vědí, že jsou tolerováni a jsou tolerantní. To je umění slovanské diplomacie toto. Ano, ano. No, přesně. No. No, a to je to, proč máme, na co máme být hrdí. Jako ne na nějakou lokalitu konkrétně, nebo já nevím na co, ale prostě na to, co je nám vrozeno. Prostě ty vlastnosti, které jsou úplně, to jsou vlastně jako překrásné vlastnosti, které za normálních okolností nejsou úplně slučitelné s dobrým přežitím, protože jsou submisivní versus jsou submisivní k těm agresivním. Ale lidstvo se už někam posunulo, prostě už se nevratně posunulo. A ta agresivita je něco, když vyrostete prostě z gatí, které se vám najednou krátké nebo úzké, a už se do nich nenasunete. Prostě potřebujete dýchat, potřebujete se rozvíjet, potřebujete kreativitu a podobně. A to umožňují vlastně ty vlastnosti, které jsou jaksi vlastné úplně jiné skupině lidí. A to je to, jak se civilizace vznikaly a zanikaly, to je proces, který normálně byl, no tak prostě teď končí, involuje ta západní civilizace, ale to i co vlastně říkají samotní ti lidé na západě, že je samotné udivuje, jakými obřími skoky to vlastně zaniká. Myslím, že to bude trvat déle a ono to úplně před očima se rozpadá, před jejich vlastníma očima. Ano, přesně tak, oni totiž ten proces zničení západoevropské civilizace, nebo oni chtějí evropskou civilizaci komplet, tak oni to maximálně zrychlili v posledních 20 letech, maximálně urychlili. Protože se toho ti pánové, kteří
si dávají dětskou krev a já nevím, co ještě, třeba takový Rockefeller, tak ten se chtěl dožít 130, měl 6 operací nových srdcí a při tom šestém se už asi ve 103 letech neprobudil. Takže ti pospíchají, aby se toho ještě dožili. No. Výsledku své práce. Proto no, ale ten proces je prostě, ten se nedá zvrátit. Ten proces ne. Jde jasným směrem, takže to, že ta anglosaská strana, vlastně ta západní strana, provádí ty neuvěřitelný, hrůzný a prostě, jako prostě příšernosti, no tak to je taková jejich předsmrtná agonie. Oni vědí, že končí, ale je to tak, že když skončím já, tak skončíš i ty. To je prostě jejich pohled na svět. Takže to, aby nikoho nepřekvapovalo, to je normální. Prostě kobyla skomírá a hrozně kope a chce vzít sebou jako maximum. Prostě když nemůžu já, tak nebudeš ani ty. To je taková jakože asi jasná strategie, která je z toho vidět. No a třeba z toho mít depresi, potřeba to jenom vydržet a zpívat si tu písničku toho božského králi. A ještě jednu věc bych, paní doktorko, dodal. Tam by se to dalo zvrátit jedně tehdy, protože každá moc v každém státě světa, a platí to už 2000, možná 3000 let, závisí od ozbrojených sil. Protože ten, kdo má tlupu ozbrojených lidí, tak ovládne ohromné množství neozbrojených lidí, kteří se tém ozbrojeném nemůžou bránit. Ta západní Evropa by měla jedinou šanci, kdyby se ty ozbrojené složky, to znamená policie, národní gardy, armády, postavily proti těm zločincům a zrádcům svých vlastních národů, vymydlili je, vyhnali je a nastolili by tam někoho, kdo by se postavil silou proti těm expandujícím vetřelcům, kteří tam zaplavují západní Evropu. No, ale to, co se tam vlastně děje, aspoň jak to vím o tom, co vlastně Amici, co říkají, no tak je jasný trend v tom, že oni likvidují tu armádu. Tam admirál nosí šaty, rtěnku a vysoké podpatky. Ano, a místo toho, aby řešili prostě výcvik nějakých vojáků, tak řeší, kolik homosexuálů se vejde do jedné helikoptéry a podobně. Takže tak samozřejmě ti Amici, když o tom mluví a jsou z toho rozčilení, no tak vytáhnou a trošku jakože přehání. Ale rozhodně tyto věci se tam dějí a to asi s nějakou funkční armádou nemá co dočinit. Takže vlastně tam je i řízená involuce, zánik těch ozbrojených složek. A i to, jak se mohutně vyvážejí různé techniky vojenské na tu slavnou Ukrajinu, no tak taky se zbavují všeho a nakonec jim zůstane jenom jedna pistola, jedna kulka, kterou použije třeba ten, kdo o tom rozhodl a použije pro sám pro sebe. Tak je to vlastně tam jsou všechny kroky, které vlastně se tam dějí, tak vlastně ničí tu společnost. Takže evidentně je to organizováno ještě někde jako kdyby víc ze zhora a asi teď bychom se dostali prostě do nějakých jako oblastí, jako co zatím je, tak jsou jako důvody nebo prostě vysvětlení, co asi zatím je. Patří to do velice spirituální roviny. Já celkem s tím jakože souzním, protože se mi zdá opravdu, že tato válka je čistě spirituální, protože to nemá jako žádnou logiku, že nemá to žádné obrysy, je to jako bláznivé, je to prostě jako nějaký teatr a směšná hra. Takže ta západní civilizace prostě z jistého důvodu končí. Teď asi na to není úplně prostor, no a prostě přebírá to jiná civilizace, no ale ten proces je, teda jim se to hrubě nelíbí a kopou kolem sebe úplně strašně moc, no. Jinak kromě Evropy je určená k zániku i Amerika, nebo Spojené státy také, no, ty známe, ano, ne? Ti na čele samozřejmě. Včetně Kanady, prosím pěkně, včetně tak, Kanady. Tak to je všechno jedna krev. Jedna, no přesně tak. Tak jdeme dál. Dobrý den, paní Peková, pane Kapale. Prosím vás, přišel mě e-mail, ve kterém se píše, že nezvládají situaci v nemocnicích v Německu, kde většina utečenců z Ukrajiny má AIDS, syfilis, žloutenku typu C a otevřenou tuberkulózu. Prosím vás, nemáte informace, jak na tom je naše republika? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. Já nějaké informace mám, ale paní doktorko, prosím, jestli k tomu něco víte.
No, já se domnívám, že toto je zase zpráva z kategorie neusínejte na vavřínech a pokud jste se přestali na chvilku bát, tak vás zase vystrašíme tady těma chorobama. Tady historicky je velké množství vlastně lidí z Ukrajiny, kteří tady pracují a poctivě pracují a léta tady byli a nikdy tady nebyl žádný problém s tuberkulózou, AIDS nebo HIV. Těch lidí, kteří se sem dostali z Ukrajiny v průběhu tady toho, té speciální vojenské operace, tak bych řekla, že řada z nich jezdí Lexusem, BMW, různými takovými prostě automobily, takže tam bych rovněž nečekala HIV, hepatitidu C nebo tuberkulózu. Takže já si myslím, že to je prostě další z těch zpráv, protože to je zpráva, kterou si nemůžete ověřit, proto se na to i ptáte. Rozhodně tady v České republice není žádný nárůst tady těch jako onemocnění, že by to bylo nějaké alarmující. Zapomněl mainstream to třeba zmínit, abyste se nepřestali bát, ale já jsem přesvědčena o tom, že toto je další zpráva v řadě té agendy, která je jasně daná, udržovat strach a neklid ve společnosti. Takže teď se budete bát, abyste někde nedostali, já nevím, jakou chorobu, ale myslím si, že je potřeba se především uklidnit a tyto zprávy této kategorie tak hodit prostě do tam, kam to patří, to znamená do koše. Faktem je, a to mám ověřeno, že ti ukrajinští váleční uprchlíci v podstatě zahltili zubní lékaře. A to ano, protože já mám jeden obraz, ten se jmenuje Ukrajinec a to mám od jednoho kamaráda, mám ten obraz asi 15 let a to je prostě taková hlava, má otevřenou pusu a v té puse má zlaté zuby. To Ano. prostě na Ukrajině není jako nějaká přílišná kultura pěstování chrupu a tady je to zdravotnictví vlastně za babku, takže pokud někdo potřebuje vyměnit zlaté zuby za bílé keramické, no tak kde jinde než v České republice, Přesně takže tak, to je ano. ono. Tak máme tady další dotaz a je to zatím poslední SMS-ka. Dobrý večer, slovanství je skryto v duši, to v DNA nenajdete. Myslíte, že i Rusko dokáže odpustit? Já se bojím, že dobrých rusko-evropských vztahů se už nedožiju. Všechny vás zdravím a moc děkuji za skvělý pořad. Carlos Novotný z Děčína. Tak paní doktorko, prosím. Jo, Carlos, no, tak, pane Carlosi, jo, to udělal zase Aaron, tak já si myslím, že ta velká slovanská duše odpustit dokáže. To je to, co jsem i říkala, že vlastně, já teď bych musela hledat, kde jsem to prostě četla, to byla nějaká knížka, nedávno jsem to četla, tam právě byly příběhy po druhé světové válce, jak zůstali vlastně vojáci a různí jako důstojníci z Německa zůstali v Rusku po té válce, nevraceli se domů a nevraceli se domů ne proto, že by nemohli se vrátit, oni prostě nechtěli, oni se tam normálně zabydleli. A ten ruský Ivan řekl, a co jsme si, to jsme si, pojď bráško a budeme tady pracovat. A vlastně ta ruská strana ještě si považovala, jako kdyby toho technokratického mozku, těch západních lidí, protože jim pomohli třeba nastartovat nějaké továrny, obnovu a podobně. Takže tam, jakmile skončila ta válka, tak tam skončily i záště, přičemž, jak víte, tak prostě v průběhu druhé světové války, tak to nebyla válka, že by šel voják na vojáka s bodákem, ale prostě se polikvidovalo ohromné množství, prostě miliony a miliony civilních občanů, civilních lidí se polikvidovalo, takže tam mohla klidně být taková nevraživost vlastně vůči těm, kdo to způsobil, ale prostě v té slovanské duši a v té ruské duši, obzvláště v té velké duši toho ruského člověka je to nějak, to není v DNA, to je prostě, to je jinde, to DNA to je prostě taková hrubá chemikálie, kterou se zaobíráme, ale to jenom A ještě je potom B, C, D, E, F až Z a to vůbec o tom nic nevíme. Takže vlastně ta velkorysost a prostě ta schopnost odpustit, tak to je v té slovanské duši jakože obrovské. To je obrovské a to se mnohokrát vlastně to jako dokazuje proto strašně moc. A já v sobě mám sama, prostě naše rodina z jedné strany pochází z východu, z východního Slovenska a dědeček. Já se domnívám, prostě takové komplikované to bylo, když byl 7 letý, přišel o rodiče, takže moc se jakože, a on byl takový málomluvný, ale někde z Ruska to prostě bylo. A tady tenhle ta velkorysost, ta duše, tak to je prostě, to je ono. A já jsem to po něm podědila, třeba jak mě tady týrali 3 roky
kvůli tomu covidu, až se ukázalo, že to fakt bylo z laboratoře a všechno. Já normálně, já necítím vůbec žádnou zášť, jako je to za mnou a já jsem úplně v pohodě, já jsem schopna s těma lidma, no nevím, na ketem, abychom komunikovali, ale já jakože nemám vůbec, jako já necítím nic negativního proti ním, já, to je prostě, to je za mnou a hotovo. A já jsem mi vždycky doma říkala, že jsem patologicky velkorysá a jsem si neuvědomila, že to je úplně typická slovanská velkorysost. Takže patologická velkorysost ve srovnání s anglosasem je úplně typická běžná vlastnost Slovana. Já bych k tomu jenom dodal jednu věc o té velkorysosti Ruska nebo jestli normálních vztahů. Pane Karlosi, 500 dní, dneska jsem to četl, že probíhá válka na Ukrajině, nebo jak oni to nazývají speciální operace, já tomu říkám válka, 500 dní tam probíhá. Kdyby Rusko bylo mstivé, myslíte si, že by na Ukrajinu posílalo ropu a plyn? Protože tam stále funguje ropovod Družba přes Ukrajinu, ona si z toho taky něco cucne, a stále tam fungují plynovody, protože Ukrajina jede na ruský plyn. Kdyby byli tak nenávistní, jako z nich dělají, tak by to zavřeli, ty kohoutky, a Ukrajina by se zastavila, protože by neměli s čím jezdit. Takže já jsem přesvědčený o tom, že v případě, kdy se změní poměry v Evropě a změní se poměry ve státech, které dneska třeba v České republice, která patří k největším komunistobícům a rusofobům vůbec v celém světě, největším patříme, tak když tahle ta vláda půjde k Britičkům, bude tam rozumná vláda, která přijde a řekne s těmi Rusy, budeme obchodovat, oni nám budou dávat levný plyn a ropu a my zase poskytneme to, co tady umíme udělat. Takže to nebude vůbec žádný problém. Za prvé jsou to klasické obchodní vztahy, kdy se obchoduje s nepřítelem. A za druhé, mám tady dost lidí, kteří často jezdí do Ruska. Minulý týden tady byl pan Marček, který tam byl. A já jsem se ho ptal, jak se Rusové obyčejní lidé dívají na nás na Čechy. Vůbec se na nás nedívají s nenávistí, prosím vás. Naopak říkají, my víme, že tu nenávist dělá vláda, ale nikoliv lidi. No, ano, ano. Takže takhle. Ano, a přitom propaganda jede na plné obrátky, na plné pecky jede, takže mohli by se nechat takzvaně zmagořit a věřit tomu a prostě najít na tu negativní notu. Ale to se nepodaří prostě, protože to je, tak jako kdybyste chtěli nutit někoho, kdo je bíložravec, aby jedl maso, prostě nebude. Prostě nebude. No, takže to je ono. Pan Carlos tady píše, že se toho asi bojí, že se toho nedožije. Já se taky bojím, že se toho nedožiju, abych se vám přiznal. Protože ono, paní doktorka říkala, že ta kobyla, co chcípe, nejvíc kope, abych vzala co nejvíc obětí sebou. Jenomže ona některá ta kobyla chcípe sakra dlouho. Takže já se taky obávám, že toho narovnání těch vztahů se nedožiju a je mi to hrozně líto, protože... Ale pane Kapele, já věřím, že ano. Ona sice kope, ale jak i samotní ti Amíři se k tomu zase vracím, jako pozorují, jak je to úplně jako to je ve skocích prostě, jak ona chcípá. Zuřivě kope, ale chcípá úplně před očima, to, že to čekali pozvolnější proces a není. Takže já si myslím, že jako týden máme všichni ještě před sebou. No. Že se toho dožijeme. Dobře, já bych si to přál. Víte, já říkám jednu věc, paní doktorko. My děláme hroznou chybu. My jsme malý stát a mnozí naši politici a mnozí naši lidi si myslí, že jsme pupek světa. Když vyjedete pár kilometrů a zeptáte se na Česko, tak pokud někdo někdo zná, tak si pamatuje ještě Československo, Čekoslovakia. A když vyjedete ještě dál, tak o tom ani nikdo neví. Já jsem byl v roce 2000, jsem byl v Austrálii a když jsem řekl, že jsem z České republiky, tak ty venkovaní, se kterými když jsem tam jezdil takhle po tom venkově, tak ty vůbec nevěděli, kde to je. Až mě překvapil jeden takový starý farmář,
To byl takový ten typický australský stařec s těma vrázkama, vošlehaný, jo, vošlehaný, popálený. On říkal, když jsem řekl, jsem český republiky, I know it, Emil Satopek. Protože ten doběhl až do Austrálie. Takže to mě potěšilo. Tak ten jedině věděl, o co se jednalo. Jo, je to tak, jako moc to, já jsem vlastně, jsem říkal mnohokrát, jsem jako strávila v těch západních zemích hrozně moc času a typicky Amerika, tak když jsem řekla, že jsem tady odsaď, tak mnoho lidí nás situovalo někam do střední Afriky a to není vtip, to opravdu tak je. Ale tak zase fakt, že tam byl nějaký, na ulicích se ptali takových 18-letých nějakých lidí, jestli si dokážou. Prostě v Americe byla taková, na ulici se jeden vyptával, jestli ten amík na té ulici, myslím, že to bylo v Bostonu, dokáže vybavit, na jakém kontinentu se skutečně v tuto chvíli nachází. Málo kdo si uvědomil, že to je prostě Amerika. Pak se ptali, že co to je útah, tak to málo kdo věděl, co je útah. Nedokázali si někteří ani vzpomenout, jako s kým hraničí USA na severu, to myslím, že tak těžké není, to je jedna hranice. No prostě, takže v podstatě tam jsem si uvědomil, a toto bylo ten pouliční screening, to je asi půl roku starý, tak to jsem se u toho velice smála, ale pak jsem si uvědomila, že jak jsem jenom mohla čekat, že by někdo věděl, kde je Česká republika, když neví, že USA hraničí s Kanadou. No jo. A to já jsem ještě viděl taky něco podobného, paní doktorko. A tam, když se jich ptali na státy od USU, teda, tak to nevěděli. Věděli jenom USA. A když se jich zeptali, co jim říká United Kingdom, tak ta studentka, to byla to studentka nějaká vysoké školy, univerzity, tak ona říkala, to neznám. To je někde v Africe. United Kingdom. No, tak to je ono, tak toto je úroveň vlastně vzdělanosti a no a tam to taky vlastně tady ti konstruktéři společnosti dotáhli, aby zdebilizovali společnost, aby lidi neuměli už nic, ve škole se učí jenom samé hlouposti a já nevím, děti mají sexuální koutek a no, prostě, no, ale nevědí ani to, na jakém kontinentu zrovna stojí svýma vlastníma nohama, no tak co od toho čekat. No a já si ale pořád myslím, že tento typ zhrouceného vzdělávacího systému nepatří východním mentalitám, ale patří těm západním, protože to bylo v rámci vlastně té plánované destrukce té západní společnosti. Takže tam oni to dopracovali. Já myslím si, že z toho cesta ven není, že prostě to skončí, že to skončí a jakýsi Fénix z toho povstane a to uvidíme jaký. A nám o nás vlastně, co nás se týče, tak my se musíme jenom vzpamatovat a najít v sobě to, co jsme a to nás zachrání, protože je potřeba se odpojit, odtnout toto chapadlo, které nás tady drží a dělá z nás tu americkou kolonii. Nejsme žádná americká kolonie, nepatříme tam vůbec, ani mentálně, a ani geograficky, ani geneticky, prostě nepatříme tam a že nás tam někdo jako přilepil násilně, protože pořád nás někdo přilepí někam a někam, tak teď nás přilepili jako k té Americe a to je úplně artificiální, umělé a nepatříme tam, takže prostě jenom je potřeba se včas odlepit a to se stane, když udržíme tu svoji svéprávnost a tu svoji jako jasné vyhranění toho, co jsme zač a tam jenom potřeba si, každý si to musí v sobě uvědomit, kam se cítí, že patří, no a potom už se chová podle toho, tam vlastně už není potřeba, aby nic mu nikdo nemusí říkat, prostě bude se chovat podle toho svého původního, prapůvodního geneticko-duševního programu a toho povede. Závěrečná slova, paní doktorko, našeho dnešního pořadu, děkuji za ně, protože nic lepšího na závěr toho pořadu jsme si nemohli přát, než právě tato slova. Patříme zkrátka sem, jak já tomu, že moje babička vždycky říká, my sem patříme jak zadek na hrnec, ona to řekla jinak, babička byla jadrná, ale je to pravda. A pokud my budeme vychovávat svoje děti, vnuky, v mém případě pravnuky, v tom, aby měli rádi tu svoji roudu, kde spočívají jejich předkové, kde se narodili jejich rodiče a prarodiče a budou ctít tradice, které se tady vždycky ctily, tak to s tou českou zemí nemusí dopadnout špatně. Ale záleží to na nás, na všech, jak budeme vychovávat své děti, a jaké vědomosti a jaké vlastnosti jim budeme svoji vlastní výchovou předávat. Protože když jim dáme tadyhle počítač, nebo tablet, nebo mobil,
A abychom od nich měli pokoj, tak z nich vychováme pouze ploché lidi, bez citu, bez jakékoliv sounáležitosti. Chce to těm dětem se věnovat a vychovat z nich řádné lidi, aspoň tak, jako vychovávali naši rodiče nás. Tak to bych asi dodal, paní doktorko. Ano, je to tak. A možná už jenom opravdu poslední, že tato válka je vyhratelná tím, že každý jeden se stane tím vojákem, ale nebude to voják ve zbraní, ale bude to obyčejný člověk, který bude žít svůj obyčejný a spravedlivý život, a tím se tato válka vyhraje. A tím nás to vlastně i posune na tu stranu, kam patříme, kam, kdo se jak cítí, kam patří. A já myslím, že je to vlastně asi po dnešním večeru nám všem úplně jasné, kam patříme. Prostě jsme R1, A1, málo z nás je R1, B, a to jsou ty vlastnosti, které nás prostě posunou vpřed. Takže to bylo opravdu všechno. Děkuji, paní doktor, že jste si na nás udělala čas. Vždycky si rád, s vámi rád povídám. Pozdravujte Arona. Jo, díky, leží. Ano, ono mu je horko, že jo. No, chudinka, je, no. A já se zase budu někdy těšit na slyšenou a že se zase domluvíme na nějakém zajímavém tématu. Jasně, děkuji za pozvání a všem přeji hezký večer. Mějte se moc hezky. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s paní doktorkou Soňou Pekovou a zítra od 19. hodiny tady bude opět náš kamarád, protože to je kamarád celého našeho svobodného rádia, aspoň spolku, Ivan Kratochvíl. Takže s Ivanem Kratochvílem si budeme povídat zase o něčem jiném, ale bude to také zajímavé. Takže zítra od 19. hodiny je Ivan Kratochvíl. Ode mne ze studia Beta je to vše, já se s vámi loučím. Přeji vám krásnou, klidnou letní noc. Snad se vyspíme, na rozdíl od minulé noci, kdy nás zbudila bouřka a byl jsem tomu rád, že zapršelo konečně. Takže opravdu už dobrou noc.